Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je energetik, bývalý místopředseda energetického regulačního úřadu, pan Ivan Noveský. Ivane, vítej, jsem rád, že si můžeme zase po nějakém čase popovídat tady na vlnách Svobodného rádia. Dobrý večer. Dobrý večer všem posluchačům Svobodného rádia i tobě, Vladimíre, přeji hezký večer. My už jsme se tady o tom jednou bavili, ale ono to není za škodu zopakovat. Ivane, prosím tě, vysvětli nám všem i posluchačům ten důvod, proč, když se dočetl, že v Evropě se snižuje cena energie, tak u nás se bude zvyšovat. Už jsme se tady posledně bavili o tom svinském zastropování, ale teď oznámil energetický regulační úřad, že se zvedne cena silové energie o 71% a Vladimír Štěpán tam propočítal, že pro celkového nákladu pro obyvatele, pro konečného spotřebitele se zvedne ta cena elektriky asi o 30%. Já to dost dobře nechápu. Můžeš nějak vysvětlit, co to tomu ten ČES a ty energetiky, co k tomu vedlo? Proč to udělali, když se to jinde zlevňuje? Vadíme, já si dovolím trošku opravit. Nejedná se o zvednutí ceny silové energie, jedná se o zvednutí regulované ceny, to znamená, to je právě naopak ta druhá cena, kterou stanovuje regulační úřad, to je silovka, je takzvaně tržní, její cena se spekulativně tvoří na burze, no. nebo odvozuje z burzy, aniž teda by se jednalo o skutečné obchodování na burze. No, ale tady se jedná čistě o ty poplatky, které vlastně všichni spotřebitelé platíme za distribuci, platíme za přenosovku, to je ta čepská, platíme to za další služby, to je OT, jo, prostě platíme to za tyhle ty věci a ty se zvedají. A proč? V podstatě, proč se to všechno zvedá? No, zvedá se to proto, že ty monopoly jsou, já to řeknu jednou větou, ty přirozený monopoly, protože tady se jedná o přirozený monopoly, protože určitě si nikdo nenatáhne druhý vedení od nějaký druhý firmy k sobě domů. Jo, to je prostě takzvaný přirozený monopol, protože ten, kdo ovládá to území, drží na něm přirozený monopol. To znamená, ty přirozené monopoly jsou v podstatě, abych to řekl, já to nemůžu říct slušně, ale já to musím říct takto, nenažené. A bohužel tady nefunguje energetický regulační úřad, a nefunguje ani ministerstvo financí a bohužel ani ministerstvo průmyslu a obchodu, které samozřejmě mají všechny páky zákonné, všechny páky na to, aby se to zastavilo. A ty páky jsou stanoveny zákonem, dokonce tady je zákon 526 z roku 1990 sbírky o cenách elektrické energie, jo, o cenách elektrické energie se dá právě na tohle to použít. My jsme to tehdy s Váďou Štěpánem a Pavlem Janečkem a dalšími s Hinkem Beranem jsme byli tehdy na ministerstvu spravedlnosti, kde jsme to projednávali. Protože paradoxně v loni jediné ministerstvo spravedlnosti mělo zájem s tím něco dělat. To je ta tragédie. Takže my jsme tehdy byli u pana ministra a tam jsme to řešili a v podstatě nám vyšla z takových určitých čtyřech variant, nám vyšla jediná nejrozumnější varianta, jo, opravdu nejrozumější varianta, která navíc je plně v souladu s pravidly Evropské unie. To je strašně důležité, jo? Protože to přesně odpovídá i tomu, co Evropská unie stanovuje, takže tam by nebyl žádný konflikt s Evropskou unií. Je to tuším článek 5 směrnice 2019, jo, číslo 944, kdyby si to někdo chtěl poznamenat, jo. Směrnice 219, jsou jméno 944, článek 5. Jo? A jedná se o to, že vlastně v podstatě ta cena se má tvořit jako odpovídající náklady, přiměřené odpovídající náklady a na to přiměřený zisk. A tady se nám trošičku všichni utihli, a ono ve finále tím, jak je to rozděleno, že něco dělá takzvaně výrobce, to znamená, to jsou hlavně ty tři největší, já budu říkat jenom ty největší. To znamená, to se jedná o ČES, to se jedná o Seven a to se jedná o EPH.
Jo, takže ty tři výrobci samozřejmě jsou jakoby zvlášť. Pak máme Čepsku, to je Česká přenosová, protože to jsou ty opravdu největší dráty, jo, ty stovkový 400 kV, jo, napětí. To znamená, ta Čepska má svoje náklady, protože zase taky od toho dělá. A pak se oddělují distribuce, které vlastně drží všechny ty dráty, které vedou až do, já nevím, posledního baráčku. A ty distribuce, ty drží i elektroměry, ale do toho ještě nám legislativci, respektive Evropská unie, v tomto případě to jde za Evropskou unii, vzadili takzvaného obchodníka. Jo, další, což je další článek, a ten obchodník v podstatě, on má počítač, on má konto a to je vlastně všechno, jo, protože ten výrobce má elektrárnu, Čepska má tu přenosovou soustavu, distributor má distribuční soustavy a k tomu ty elektroměry, a ten obchodník v podstatě nemá nic, jo, ten jako opravdu jenom obchoduje, ten jenom je tam další článek, který samozřejmě taky potřebuje náklady a potřebuje zisk. No a tady se nám prostě vytvořilo to, že díky tomu, když to vezmu takhle opravdu přes palec a musíme to brát průměrně, protože někteří ještě stále mají zastropované ceny, někteří mají, no prostě někteří mají fixy ještě, jo? Spousta lidí prostě ještě pořád nějakým způsobem s tím nějak žije, tak pokud to vezmeme opravdu, to tak vychází to, že zhruba průměrně tak nás okrádejí tou svojí neschopností. EU a ministerstva nás okrádejí v podstatě ve prospěch těch já říkám energobaronů, protože to jsou energobaroni, zhruba o 5 kaček na kilowatt hodinu. A to ještě neříkáme, jak to škodí průmyslu, protože tam je to ještě tristnější, protože u toho průmyslu se teďka ty distribuční poplatky nebudou zvedat o těch 70%, jak si říká, ale tam to bude daleko víc ještě. Uvidíme, s čím vyleze zítra energetický regulační úřad. Jo? Takže protože oni zítra jim vlastně končí termín na vydání cenového rozhodnutí. Takže zítra to energetický regulační úřad vydá. A to je vlastně to nejhorší, protože to, že nás okrade jako domácnosti, to je strašný průšvih a pro spoustu z nás to může být likvidační. Ale nejhorší ze všeho je, že začnou okrádat ty firmy. A pokud ty firmy nám začnou krachovat, tak to jsme úplně v háji, protože ta firma, když má drahé vstupy energie, tak v podstatě není konkurenceschopná. A to je opravdová tragédie. A z toho já se děsím úplně nejvíc, protože ono je strašně jednoduchý firmu zavřít. Ale otevřít firmu, to není jednoduchý. Několikrát jsem to dělal a to je někdy až na lidský úsilí. Takže ptal se, kde to vzniká, jak to vzniká. Bohužel prostě nefunguje tady stát. Tak, a to je další moje otázka právě. Nefunguje stát. To znamená, že jestliže pan premiér Fiala řekl, že stát nemůže zasahovat do ceny energií, že je může jenom zastropovat, jak to udělal, nesmyslně to udělal, to jsme se bavili, tak nám neříká pravdu. Protože stát může přece stanovit nějakou konečnou cenu. Protože to přece nejde, oni ty nenažraný, jak si správně řekl, ty energobaroni, no tak ty budou ty zisky zvyšovat si furt víc a víc a lidi za chvilku budou svítit petrolejkou, protože na elektriku mít nebudou. Tak ten stát přece může něco dělat, ne? No určitě. Já se tě jenom zeptám, já vím, že ty se ptáš, ale já bych se taky zeptal, jenom tak by mě to zajímalo. Přistihnul si někdy pana premiéra Fialu, že by říkal pravdu? Ano, přistihnul jsem ho jednou a to řekl, že jeho maminka má nižší důchod, než je průměr. Aha, dobře. To se přiznám, to já neumím posoudit, protože nevím, jaký důchod má jeho maminka, jeho maminku neznám. Jo. Já si myslím, že asi nelhal. Z toho všeho, když si vezmu jenom teda to zastropování, které si vzpomínal, tak když si vzpomenu, my jsme totiž na to zastropování, my jsme to navrhovali jako přechodnou variantu, ale rychle řešící problém. Protože to s tím použitím toho zákona o cenách, to jsme v podstatě potom navrhovali až během roku s tím ministerstvem spravedlnosti, ale tohle to jsme navrhovali hnedka na začátku roku.
A vím, že někdy tuším 12.4. nebo kdy pan premiér Fiala prohlásil, že to zastropování je absolutně a totální nesmysl, který prostě si vymysleli lidi, kteří tomu nerozumějí vůbec. To jsme my teda jako. Yeah. My co děláme energetiku sotva 45 let, takže my tomu fakt asi nerozumíme, bohužel. Jo? A vím, a potom těsně před volbama, podzimníma, kdy byly ty volby do Senátu a volby do zastupitelstev, tak těsně před těmi volbami vlastně najednou to zastropovali a zastropovali to úplně nesmyslně, to znamená, my jsme navrhli zastropovat u výrobců, tak jako nás poslechli Slováci a udělali to Slováci a funguje to, jo. Tak oni to zastropovali u koncových spotřebitelů, ještě daleko výš než, já nevím, asi o 15 nebo o 20%, dokonce výš než to zastropovala Evropská unie. A pozor, dokonce to zafungovalo tak, že ta Evropská unie to zastropovala jeden den a naše vláda vydala hned druhý den, vydala normálně nařízení, jo, kterým to zastropovala taky. Hmm. Evropská unie to zastropovala, tuším, nějak 6.10. No, prostě Evropská unie to zastropovala a naši to zastropovali výše. Ano. Jo? Což samozřejmě o sobě je problém, a protože tam je, potom se jedná, že vláda vyplácí takzvaný kompenzace těm obchodníkům a zase těm největším samozřejmě vyplatila, jo, to znamená těm, jak jsem říkal tady, těm energobaronům a tak, vyplatila jenom za první pololetí 2023 rozdíl mezi tou nesmyslně vysoko zastropovanou cenou, jo, a mezi ještě více nesmyslnou a ještě vyšší takzvanou burzovní cenou, protože ta se vytváří čistě jenom spekulativně. Ano. Jo. Takže tam si s tím může kdokoliv jakkoliv pohrát, tam stačí prodat celkem minimální množství, vyšponovat cenu a říct, a já jsem za to nakoupil všechno. Že jo? Hmm. A ten rozdíl tohleto bylo tuším mnohem víc, než ukradli důchodcům na tom zákoně o důchodech, protože jenom za první pololetí vyplatili těm energo, ne, ten říká se šmejdům, říká se energo baronům, vyplatili přes 25 miliard korun. Jenom za první pololetí. Hmm. Jo, v plynu tam to bylo méně, tam vyplatilo asi 8,5 miliardy za první pololetí. No, ale to jsou prostě šílený prachy a tak se dělají díry do rozpočtu a pak se všichni divíme, že prostě ten rozpočet je v tak zoufalém stavu, v jakém je. My jsme se tady bavili o tom, že nás nic nedrží v té energetické burze. Proč teda ta vláda, no takhle, já to vím, proč to dělá, protože dělají všechno, co jim nařídějí, ale přece to nenařídil ani Brusel. Pozor, Vladimíre, to je strašně zvláštní, že na tu burzu nás nikdo vlastně nepřinutil. Oni nás přinutili do toho takzvaného unbundlingu, to znamená rozdělit ty funkční celky. Jo. Dříve prostě jsme všichni věděli, že tady je ČES, který to, já nevím, vyrábí, který to přenáší tu elektřinu přenosovkou, který to distribuje a který nám to prodává. Ano, jedna firma. Oni to rozbili, tenhle ten fungující systém, který byl ekonomický samozřejmě, protože je potřeba to, aby to nebylo ekonomické, že, aby se to mohlo zdražovat elektřina, abychom se vyrovnávali třeba Německu a podobně. Jo, to znamená, oni udělali to, že to také rozbili, ale na burzu nás opravdu nikdo nenutil. Ta Evropa, ta Evropská komise nás nenutila jít na burzu. On to ostatně říkal teďka nedávno Jarda Mílů, jo, to je bývalý generální ředitel ČEZu, on tam byl tuším někdy v letech 2000 až 2003. Ano, zrovna v době, kdy já jsem zřizoval s paní první předsedkyní Janou Novotnou ten regulační úřad v roce 2001, s ním byla velmi dobrá spolupráce, to je strašně seriózní chlap. Jo. A on to taky říkal, on to v podstatě taky říkal, že opravdu není prostě žádný důvod, kromě těch nenažraných spekulantů, aby prostě my jsme museli vytvářet ceny, protože ta elektřina se neobchoduje přes burzu, ale někteří takzvaně dovozují cenu z burzovní ceny a pak si dělají bilaterální, čili dvoustranné kontrakty. Jo? Jo, to znamená, že opravdu nebyl žádný důvod a nikdo nás tomu nenutil. To bylo v roce 2007, to byla tuším vláda Mirka Topolánka, jestli se nepletu, která to vlastně udělala tehdy
A když se to zřizovalo, protože ta pražská burza je vlastně pobočka té lipské burzy, jenom tak pro informaci vlastně všem, to jsou tu spojitý nádoby a ta lipská burza je o něco starší, ta lipská burza má nějaký index EEX, když to pražská burza, jako její dceřinka energetická, má PXE. Jo, když by to někdo potom hledal, díval se, tak tehdy ten generální ředitel Petr Koblic, já mám pocit, že on je tam tuším do dneška jako generální ředitel, tak nám sliboval, že omezí právě, že ta PXE omezí rizika velkých cenových výkyvů. Jo, velkých cenových výkyvů cen elektřiny. Že to omezí. Jo, protože obchodníkům prostě se bude dostávat produkt s garantovanou dodávkou na období 2 let, jo, a bude říct cenová indikace na dlouhý období a prostě bude to prostě pořád jako stabilní a všechno. Jo. Tak já k té stabilitě řeknu pár čísel. Ono je to potřeba. Když si to vezmu 23.8.2022, čili loni, vlastně stálo 23.8. stála 1 kWh 15 Kč 20 Hč na té burze takzvané. Se vytvářela ta spekulativní cena. No jo, a 26.8.2022, protože netušili, že bude, nebo možná věděli a netušili, jak to bude silný, ta demonstrace, jo, tak normálně už ta cena se vyhoupla na 24 korun na 24 korun za kilowatt hodinu. A v září, když viděli, jak to všechno funguje, jak dostali z toho strach, tak najednou cena spadla zase na 2,40 kaček za kilowatt hodinu. Jo? Tak. Čili žádná cenová stabilita, když to je během v podstatě měsíce z 15.20 na 24 a ze 24 na 12, jo, tak je úplně jasný, že to je prostě, to není žádný trh, ten trh tady nikdy opravdu nefungoval, protože u toho přirozeného monopolu opravdu to ani nefunguje. Navíc elektřina se nedá skladovat, ano. To jsme si už několikrát říkali a já se obávám, že do dneška spousta poslanců, zejména těch pirátských, se domnívá, že elektřina se vyrábí v zásuvce. Ano, ano. No, je to tragédie. Je to tragédie. Já z toho mám hrůzu. Takže abychom se vrátili i k tomu. Ještě, jenom ještě řeknu důležitou věc. Jo. Když si to vezmu, tak vlastně ta elektřina opravdu normálně prostě v tom, říkám, v roce 96 a po dalším zdražení v roce 97 stála korunu 23 za kilowatt hodinu. A všichni na tom profitovali. No, to znamená, právě, no. Výroba, přenos, distribuce, všichni profitovali a profitovali fest teda. Já to vím, protože já jsem dělal v plynárnách a my jsme taky profitovali. Velmi. I když se tehdy platil 3 koruny za kubík. No a teďka já jsem se chtěl jenom zeptat, to znamená, že v tom roce 2008 to bylo rozhodnutí Topolánkovy vlády, že 27 se na to vstoupilo. 27 v červenci někdy. No, 27. V červenci 27 to začalo to a bylo to kvůli tomu právě jako, že nám to strašně všem pomůže. No tak jak vidno, tak nám to fakt pomáhá, no. Jednalo... A nebylo to nařízení z Bruselu. Fakt to nebylo nařízení z Bruselu. Takže to bylo rozhodnutí vlády. No bylo to rozhodnutí vlády nebo ČEZu, nebo hele, ono někdy jako je strašně obtížné najít tu hranici, kde je rozhodnutí ČEZu a rozhodnutí vlády. Jo. Ono se taky říká, že ČES je republika v republice, jo? Nebo stát ve státě. Tak trošku možná to není nepravda. Takže, abych rozvinul myšlenku, Ivane. Jestliže vláda rozhodla, že se tady vstoupí na tu burzu, udělá se tady pražská expozitura, tak vláda, a je jedno která, může z té burzy klidně vystoupit, když to není nařízený Evropskou komisí, bez toho, aby platila republika sankce? No samozřejmě, ale pozor, tady jako vláda nemusí nic nařizovat, tady stačí, když to udělá, když se prostě tady rozhodne regulační úřad, to prostě nastaví, jak to má fungovat, jo, protože na to je tady regulační úřad. Pevný a hlavní úkol regulačního úřadu, když se podíváš do zákona energetického 458 z roku 2000, tak pevně a hlavní úkol energetického úřadu je chránit oprávněné zájmy spotřebitelů.
To je první. Až potom má Sharonen třetí, čtvrtý úkol je, že má chránit i těch účastníků, to znamená distributorů, já nevím, výrobců a těch dalších. Jo, ale první má chránit spotřebitele, protože ten spotřebitel je nejzranitelnější. Dovedeš si představit, že ty nebo někdo z posluchačů nebo někdo prostě by šel bojovat s Čezem, nebo já nevím, nebo s Eonem, dneska teda EGD, jo, že by prostě někdo s nima šel bojovat. No ty prostě to je proti kolosu, který si na tebe najme 50 právníků, ty prostě vůbec nemáš šanci. Ano, ten, proto je tady ten regulační úřad, který v tomhle případě toho přirozeného monopolu musí chránit ty zákazníky. A on to nedělá. Bohužel, tak já to řeknu na příkladu, jenom aby bylo vidět. Já to řeknu na příkladu. Vezměme si, že někdy v tom roce 2017, tuším to bylo, byly obrovský problémy s přetoky elektřiny. V době, kdy my jsme paradoxně tady měli ty elektřiny taky dost, ta elektřina z těch německých obnovitelných zdrojů, kde oni mají obrovský větrníky a obrovský soláry, tak ta elektřina nám dělala strašnou neplechu v přenosové soustavě. A já to řeknu obrazně, ty dráty se, oni samozřejmě se nemohou nafouknout, a já bych to řekl, ty dráty se až nafukovaly. A my jsme byli nakonec poslední stát, který přistoupil k tomu, co udělali předtím všechny okolní státy Německa. Předposlední byli Poláci, my jsme byli úplně poslední. My máme takovou tu tradici. To, i ten 89. jsme byli téměř poslední. Po nás už byl, myslím, na můj Lundsku. Ano, ano. 24. Takže my jsme prostě si museli postavit nákladem asi já nevím 1,5 až 2 miliardy korun. Jsme si museli postavit takzvaný příčný transformátory, který nám právě bránili to, aby se nestalo, že tady bude třeba blackout. Jo? Protože ono totiž, lidi si myslí, že blackout znamená, že je ty elektřiny málo. Ale on blackout klidně může nastat, když je ty elektřiny moc. Protože ta soustava, elektrizační soustava musí být pořád vyrovnaná. Já říkám, elektřina se nedá skladovat, čili o té sice může různýma opatřeníma, že někoho tam vypne nějakého výrobce, nebo naopak zase někoho požádá, aby zvednul spotřebu, tak může dělat nějaký určitý regulace. Jo? To oni dělají samozřejmě a Čepska to dělá, jo? Hlavně Čepska, o té ne, ale o té to potom jenom finančně vypořádává často. Čepska, jo? Čepska a dispečinky, čepsky a dispečinky, které jsou na těch distribučkách, prostě jsou schopni trošičku tomu pomoct. Ale ne tak masivně, jak to tady bylo, že jsem prostě obrovský kvanta, ty německé energie prostě plynuly. Takže se postavili ty příčný trafa. A teď si vezmi, že teďka momentálně se chlubil pan generální ředitel ČEZu. Mimochodem víš o tom, že ČEZ už nejsou české energetické závody? Ne, já si myslím, že jsou. Já jsem si to taky myslel. Já jsem si to myslel tuším do včerejška, než se mi dostal do ruky interview s panem generálním a on prohlásil, že už to není, že už to nejsou české energetické závody a že už je to čistá energie zítřka, což mě úplně šokovalo. Mě taky, protože to znamená, že se zříká vlastnictví českého státu 70% akcí. No to se říct nemůže, to jako nejde, takhle to nefunguje, ale prostě, že tahle ta prostě neskutečně seriózní značka no. Osvědčená, no, jo? No. Já nevím, z historií mnoha desítek let, jo? Z historie, já nevím, 70, já nevím, let, jo, řekněme, tak tahle ta prostě si najednou začne říkat čistá energie zítřka. Jo? Ale já chci říct jednu věc, a to je to hlavní. On se začal chlubit tím a začal tam říkat, jak je to super, že se staví přenosové linky, to jsou ty 400 čepsky, jo? To jsou ty největší vedení opravdu, jo? To ty nejvyšší vedení, že se staví teďka přenosové linky do Německa. Tak jsem zůstal úplně vykulenej. Já teda se přiznám, že když jsem teďka párkrát jel na Vary, tak jsem taky viděl, že tam stavějí, tak jsem si říkal, jestli dělají rekonstrukci a oni stavějí nový 400 linky do Německa. Proč? Je nepotřebujeme. My je na nic nepotřebujeme. No. Ale my všichni, ty, všichni tvoji posluchači, já, všichni prostě tyhle ty linky ve finále zaplatíme v těch právě v těch regulovaných cenách. A to je ta ostuda. Proč my tohle to máme platit?
A proč to teda staví? Kvůli nám, kvůli Němcům. No ale proč se teda staví kvůli Němcům, když mají ty přebytky, aby my jsme tady mohli někde nějakým způsobem zlikvidovat, nebo proč to staví? No, my to stejně nezlikvidujeme, protože u nás ty přebytky jsou v tu dobu taky. No právě. Já jsem se totiž někdy dočetl. To není tak dramatický. V Německu třeba letos v létě, v Německu v těch krizových dnech, to bylo tuším někdy v červnu, mám pocit, tak v těch krizových dnech v Německu někdy kolem jedné hodiny, vždycky kolem jedné hodiny po obědě, po poledni, je vždycky největší pík výroby těch takzvaných obnovitelných zdrojů. No, tak tam dokonce byla cena, poslouchejte dobře, minus 500 euro za megawatt hodinu. Čili když někdo odebral jednu megawatt hodinu, nezaplatil, ale dostal za to 500 euro. Jo? Jasný. A potom večer vždycky zase kolem mezi 7 a 8 je druhý pík a to je zase největší pík spotřeby a to už zase tyhle ty zdroje moc nefungují. Jo? Tak to potom zase ta cena vítá kolem 100 třeba až 200 euro za megawatt hodinu. Tam už je potom samozřejmě plusová. Ale ty výkyvy, to je prostě nezdravý. Je to nezdravý pro tu síť, je to prostě nezdravý pro všechny. No. Já jsem se taky někde dočetl, že my jsme byli pár vteřin před masivním blackoutem právě zásluhou těch větrníků a těch solárů, protože Němci měli obrovský přetlak a nevěděli, tak to poslali k nám a tady se s tím dělejte si s tím, co chcete. A jenom jsem se to četl, že jenom opravdu odborností těch našich energetiků se to zvládlo nějakým způsobem, že odstavili něco zase a tak dále, aby snížili. Ale že kdyby to neudělali, takže by se tady byl takovej přetlak ty energie elektrické, že by tady byl masivní blackout. Jak můžou Němci tohle stát? Ale Ivane, jak můžou tohle Němci udělat? Ty nastávají poměrně často, jo, protože vezmi si, dneska v podstatě, co dneska máš stabilní zdroje, které opravdu jedou pořád a jsou schopné, ale minimální regulace. Jo. To je třeba jádro, to jede pořád víceméně v ustáleném režimu. Jo. A to jádro pořád, když si to vezmu, tak pořád se z něj vyrábí nějakých, když to vezmu, nějakých, kolik, tak 37 zhruba, oni se vyrobilo, tuším, 37% se vyrobilo z jádra elektřiny. Jo? A to je v podstatě ustálený a tam se v podstatě ta regulace nedá dělat. Jo? Protože ten reaktor, to není prostě na něco, to je naopak stavěný, je to velmi ekonomický, taky ona, taky kilovat hodina z toho jádra stojí 25 halířů, že jo? Ano. Takže tam je problém s tou regulací, tam opravdu jako žádný rychlý zásahy prostě nejsou přípustný. Jo? I z důvodu bezpečnosti, z důvodu životnosti, prostě z důvodu všeho. Prostě fyzikálně to nejde. Jo? Pak jsou tady uhelné elektrárny. Jo? Z těch uhelných elektrárnách tam už se s tím dá pracovat. Ty uhelné elektrárny tam už se s tím něco dá dělat, ale není to taky buchví, jaká možnost obrovské regulace. Jo? Tam to jde, ale je to složitější. Mm-hmm. Jo? Z toho se oni vyrobilo 48,5% elektřiny. 48,5%. Tady si to sečteš, 37 a 48,5%, tak je ti jasný, že to všechno ostatní je o ničem už. Ano. Jo? Jo, takže tady ty regulace, prostě to je opravdu složitý a u nás v podstatě z hlediska akumulace nějaký velký bateriový úložiště, to víme, že je technický nesmysl, je to drahý, je to neekologický, protože když si vezmu, jak se opravdu to litium a všechny tyhle ty věci těžejí a potom ty, já nevím, požáry a ekologická likvidace následně, když, jo, prostě všechny tyhle ty věci a my máme v podstatě jednu jedinou slušnou velkou zásobárnu elektřiny. Víš, která to je? To jsou snad ty hydroelektrárny, ne? Ne, to není zásobárna. To je, hydroelektrárny jsou zdroj, který se dá taky použít, když je dost vody a mají dost vody. Ano. Tak to samozřejmě se dá pustit, když ti elektřina chybí, tak ano. Se dá v pohodě pustit. To je přečerpávací vodní elektrárna dlouhé stráně. Ano, to vím, je, to máme tady jednu, že jo?
No, máme tady takhle, my máme jednu velkou, jo? My máme potom ještě další malý, jo? Několik malých, jo? Teďka ČES, myslím, právě se snaží udělat něco na Orlíku, nějakou jakoby přečerpávačku, ale to vede těch druhých strání, jsou relativně malý, pak je v Dalešicích, ta je vlastně proto, ta je postavená, ta přečerpávačka kvůli Dukovanům jako zdroj, když by tam byl nějaký problém v Dukovanech, aby prostě dokázala tu elektřinu dodávat do Dukovan, aby ty reaktory, jo, z důvodu, já nevím, toho, aby se udrželi chlazení, aby se prostě z důvodu potom najíždění a všeho, jo. A pak je jedna ještě stará, a opravdu stará, někdy z roku 40, zprovozňovala se někdy potom těsně po válce, to je Štěchovická. Tu tehdy stavěl Hitler, že jo, když chtěl vyrábět v Čechách těžkou vodu. Ano. Když mu to Angláni vybombardovali v tom Norsku. Ano. A jinak jsou tady takový menší nějaký. Ale tyhle ty přečerpávací elektrárny, to je opravdový rozumný skladiště. To je jediná možnost, jak se dá ta elektřina skladovat. Ona se neskladuje jako elektřina, ona se skladuje jako voda. Ano, to znamená, tam jsou dvě nádrže, že jo, horní spodní, a v podstatě, když je ty elektřiny, jak jsi říkal, když je jí moc, jo, když prostě je ten přebytek elektřiny a je potřeba okamžitě spotřebovávat elektřinu, tak se z té spodní nádrže přečerpává voda do té vrchní nádrže. Jo, přečerpává se. Ano. A ta voda potom nahoře v té nádrži, v momentě zase, kdy ty elektřiny začne zoufale najednou chybět, vyběhne ta špička třeba kolem tý, já nevím, půl osmý večer, vyběhne špička, jo, tak je potřeba rychle elektřinu dodat do sítě. Takže pustí. Okamžitě se pustí, jenom se pustí, a ona funguje potom, ta voda z té vrchní nádrže do té spodní, a funguje to v podstatě jako klasická vodní elektrárna. Ano, jo? Ano. A tím, že se to takhle obnovuje, tak tam je docela vysoká účinnost. Jo? Tam je účinnost, já vím, že Američani dělají nějakou studii, tak jim vycházela účinnost, ne studii, ale statistiku, jo? Taky. Jim vycházela, oni mají dost těch přečerpávaček a míci, tak jim vycházela ta účinnost kolem, teď nechci kecat, 89, nebo se 8, tuším, kolem 89% tuším. Konce, nebo, no, myslím, že kolem, jo, a bateriový úložiště, který taky posuzovali, protože Američani mají dost bateriových úložišť, jo, oni jsou v tomhle tom takový jako docela vepředu, ale já jim to ani nezávidím, jo, tak ta účinnost je tuším asi o 2 nebo 3% lepší než u té přečerpávací vodní elektrárny. Jo? Ano. Podle toho, jak to Amicum dlouhodobě vychází. Jo? To znamená, že a my tady třeba máme velmi, velmi vhodné lokality v severních Čechách, kde ty přečerpávačky se dají udělat. Jo? Protože ono navíc to má velmi pozitivní dopad na ekologii. No? Protože zaprvé ta nádrž vlastně pomáhá tam zvlhčovat ovzduší v okolí. A paradoxně, když jsme o tom mluvili s lidma kolem bezpečnosti a tak vlastně oni ty nádrže, vrchní nádrž se dá použít jako zásobárna vody pro letecké hašení. Aha. Jo, protože já si to vybavíš, jak to třeba vypadá na těch druhých stráních, jo, tak to je vlastně taková typická, jo, prostě to je, tam to letadlo krásně si, nebo ta helikoptera si krásně naletí, nabere si tu vodu, jo, a hodí to na ten požár, jo, tak to letecké hašení. Ano. To je taková zvláštnost, jo, kterou třeba jsem nevěděl, až mě to řekl hasiči, jo, že tohle je třeba pro ně velmi dobrý, velmi výhodný. Jo, jenom, že u nás do toho nejdeme a u nás vymýšlíme, teď jsem viděl nějaký šílený projekt taky za nějaký miliardy, za miliardu nebo za kolik, že tam dokonce normálně oni dali nějaký kogeneračky, plynový turbíny, teda dali plynový turbíny, k tomu nějaký bateriový ještě jakoby úložiště, jo, takže na plyn, ten plyn je drahej, nebo bude drahej, pokud nebudeme brát zase z toho zdroje, jako berou Slováci, Maďaři, Rakušané, jo, a podobně, tak na plynový turbíny, baterky, a teď tam mají takový, já nevím, jak to, on to nějak divně nazval i ten člověk, nechci říct kazítka, ale prostě jenom něco, kde ta elektřina se bude umořovat,
Jo. To úplně prostě jako prostě stejáce, to je prostě něco šíleného, jo. To je prostě škoda toho, a tam samozřejmě ta účinnost bude úplně jinde, že jo, protože když tu elektřinu takhle zmarníš, tak vlastně samozřejmě ti klesá účinnost, jo. Navíc ta plynovka sama o sobě má účinnost nějakých, když je dobrá, tak má 40-45, až 50% může mít, jo. Takže tam ta účinnost prostě tohodle je úplně jinde, jo. A přitom nikdo opravdu tady nemá zájem udělat nějaký rozumný energetický mix, jo. To znamená pomoct lidem, aby si udělali, mají třeba fotovoltaiky sami na svých bariáčkách v rámci komunitní energetiky, protože to vůbec nezatěžuje síť, protože ta komunitní energetika v celém světě je pojatá, u nás se to povídá jinak, protože to je zase účelovka, ale ta komunitní energetika je vlastně založená na tom, že v rámci jedné té napěťové úrovně, to znamená v podstatě v rámci jednoho trefa, jo, třeba jo, když máš ale městečko nebo vesnici, tak tam máš vždycky nějakou trefačku, jo, nebo třeba víc trefaček, a tak v rámci té jedné trefačky prostě se, já nevím, vyrobí elektřina třeba na škole a ta se pustí, já nevím, někam tam do JZD třeba, jo? Nebo do nějakého statku, který tam je. Jo? A zase naopak domácnosti si vyrobí a pustí to třeba do školy. Nebo, jo, prostě, že ty lidi si takhle vypomůžou. Ale to není žádný, to v podstatě není žádný nárok, žádná potřeba zvyšovat nároky na distribuční síť. A já když jsem slyšel právě, co zase říkal ten generál z toho ČEZu, kolik, já nevím, miliard, jo, prostě budou potřebovat na to, aby posílili distribuční sítě a něco všechno. To jsou úplný zbytečnosti, které vůbec právě nemají sloužit lidem, jo. To má sloužit třeba ČEZu, když si ČEZ udělá nějakou obrovskou elektrárnu, jakože jim, že nějaký chystají teďka obrovský, nějaký třeba, já nevím, příklad 100 MW, jo, tak tam samozřejmě už bude potřeba k tomu udělat 22-kilovoltový vedení, k tomu samozřejmě trafačky rozvodny. Potom se to musí ještě dál přetransformovat na 110. Jo? 110 buď to má distributor, nebo už může mít i čepská. Tam je zase trafačky a rozvodny. No a dál se to musí ještě udělat kus 400-kového vedení, aby se, a zase rozvodny trafačky, aby se to mohlo připojit na síť čepsky. No. A to už jsou potom šílené věci a tam navíc ta ekonomika jde úplně do háje. Protože třeba u takovýchhle elektrárny vlastně máš, já nevím, když jsem se díval na nějaký konkrétní případ, tak třeba toho je to všechno, tě stojí tolik, kolik stojí ta elektrárna. Jo? Řekněme třeba 2 miliardy stojí elektrárna a další 2 miliardy bude stát, toho je to. Ale tu elektrárnu si jakoby zainvestuje ten investor, kdežto ty 2 miliardy zase nám právě zvednou o to ty regulované poplatky, jo, za tu distribuci a za to všechno. To je právě ten zločin. A tohle to všechno by měl hlídat energetický regulační úřad a říct, tak hoši ne. Tohle je to stejně jako to vedení na to Německo. To není ve prospěch českých spotřebitelů. To jim nebudeme započítávat do ceny. Jestli vy si to chcete udělat, tak si to udělejte a my vám to do regulace nepustíme. Jo? A to je to, kde vlastně i ten regulační úřad zase selhává, protože oni tam prostě přijdou a řeknou, my potřebujeme to a to, oni skopějí uši a prostě normálně to začnou počítat. A když to počítají, tak to je prostě absolutně přesný výpočet, absolutně nepřesných čísel. Navíc říkám, nerozlišují, jestli to je pro lidi, nebo jestli je to v podstatě i proti lidem. No. Jo, to je ta tragédie. Ano. Já teda nechápu, Ivane, jednu věc. Proč se nedělají tady v záležitosti, jako jsem to viděl někde, že to je, myslím, že to bylo v Číně, že veškerá parkoviště před těma supermarketama, veškerý skladový prostory měly zastřešení těma solárníma panelama a z toho se dělala, když svítilo sluníčko, elektrika. U nás tohle to není. Tady jsou ty parkoviště, je jich tady strašně moc, protože máme na 100 000 obyvatel největší počet supermarketů v Evropě, jsem se dočetl. No to se máme čím chlubit. No právě ano, to jsem se dočetl. Třeba Poláci mají oproti nám jenom asi 30% supermarketu, než máme my. Taky mají minimálně o 30% nižší ceny. Že? Ano, přesně tak. Ale oni tam ty Číně, co jsem viděl, tak tam měli na každém tom parkovišti pro auta,
to měli zasešený solárníma panelama. To znamená, že ty zákazníci tam jezdili do podstřechu. A my zabíráme ornou půdu. Podívej se, tady je ohromné... To považuji za zločin. To považuji já osobně za zločin proti přírodě, proti ekologii, proti lidem, proti všem. Já to považuji za zločin. Ale víš, co je největší paradox? A to je potřeba si říct. A to je tragédie. Já jsem se s tím setkal právě... Já jsem předtím tu problematiku vůbec neřešil. Tady, když dneska říkáme energobaroni, tak přesně víme, o čem říkáme, protože u nás opravdu vodírají normálně, to je zločin za bílýho dne. Ano. Ale tady se vytvořila uměle, se tady vytvořila takzvaná vrstva solárních baronů. Jo. Kdy opravdu ty lidi prostě do toho šli, protože tam byly pobídky. Zdaleka to není takový šílený zatížení, jak se povídá, to teda ani náhodou. Jo. Ale hlavně, paradoxně, ty, co to měli postavený na té úrodné půdě, a to byly i ty paradoxně největší, to je největší ten takzvaný solární baron, že já tenhle název nemám rád, to není pravda, tak je paradoxně ČEZ, jo. Jo, ten toho má nejvíc. Ale ti, kteří to stavěli z odpovědností jako opravdoví národohospodáři, jo, to byl paradoxně třeba případ, který znám dobře, protože na tom energetickém regulačním úřadě se to mlelo tam, jo, a navíc tam chodili policajti kvůli tomu a pak kvůli tomu ještě mleli předsedkyně energetického regulačního úřadu Alenu Vitáskovou, jo. Já a semleli tehdy i Míšu Schneiderovou, která dělala ředitelku odboru licencí od 1.12.2011 a přitom všechny tyhle ty věci se děly v roce 2010, jo. Takže tam to byl opravdu justiční zločin, ale v Čechách justiční zločin je bohužel dost často standard, jo. Já vím. Tak no, já vím, že víš. Bohužel, mě tohle to strašně mezi. Já jsem kdysi soudil a dneska se na to stydím, jo, že jsem soudil. Jo, protože opravdu, a já jsem soudil na začátku 90. let, když se ještě soudil podle zákonu. No. Jo, takže to a podle taky spravedlivě. Jo. Neříkám, že vždycky všechno, ale my jsme teda opravdu na to, jsme to dodržovali. Jo. A já chci říct jinou věc. Takže já mám zkušenost, konkrétní případy, třeba pan doktor Zemek, jo, ano, který ty elektrárny fakt stavěl opravdu pouze a jenom v brownfieldech ve svých firmách, dokonce na střeše třeba těch, jestli znáš v Chomutově tu Manesmanku. Neznám, tam jsem v Chomutově, jsem snad nikdy nebyl. No, tu obrovskou firmu Manesman, jo, to je ještě vlastně historická, že jo, to, tak na střeše té Manesmanky je do dneška největší střešní elektrárna, která má tuším 2,97. Tuším tak nějak do 3 megawatt výkonu. Nikdo tady nepostavil na střeše průmyslového objektu větší elektrárnu, než on postavil. A právě mám pocit, že kvůli tomu, že on se k tomu postavil jako národohospodář, opravdu jako národohospodář, tak kvůli tomu ho teda mleli, až toho byl nemocný, jeho synové si odseděli několik let vězení, jo. V tom byli fakt úplně nevinně. Já když jsem to všechno viděl, tak jsem úplně řval. Říkám, to je neuvěřitelný, tady jedna policie to vyšetří, že je to v pořádku. A podle druhý, jo? Ano, jsou na to protokoly, jo? Státní zástupce to potvrdí. A druhá policie řekne, že to byl zločin a ty kluky normálně, ten soudce prostě se nedívá na nic a normálně ty kluky odsoudí. A normálně ty kluci seděli, já nevím, jestli seděli 3 roky nebo jak dlouho, jo? Protože je pustili potom na podmínku. Jo? Takže já jsem z toho byl úplně prostě jako zničený, říkám, to je prostě nespravedlnost. Takže bohužel stát evidentně nemá zájem na tom, aby se tady zaprvé hospodařilo zemědělskou půdou a za další, aby se podnikatelé chovali jako národohospodáři. To nakonec ukazuje i teď, když jim nechá zdražit tu elektřinu, že to pro spoustu firem může být konečná. Z toho já mám opravdu hrůzu. Já z toho mám taky hrůzu a navíc tady dějou další a další věci. A já jsem se tě chtěl, Ivane, zeptat na jinou věc. Já když jsem tady měl posledně Vladimíra Štěpána, tak on říkal o tom, že ti odborníci založili toho Jasana, ty si o tom mluvil, že si dělal nějaký ty stanovy, a on prohlásil, že zjistili jste vy odborníci, že bez vstupu do politiky v podstatě nikdo z vás neposlouchá.
A přitom na druhou stranu já vím, že ty patříš do týmu poradců energetik jako odborníků SPD. Ty nejsi součástí toho JASANu? Prosím tě, já jsem klukům slíbil, teda speciálně Váďovi Štěpánovi jsem teďka slíbil, kde mě volal onehdy, předevčírem, nebo kdy, jestli teda budu jim dělat poradce, takže já dělám, prosím tě, poradce JASANu. Aha. Jako energetik, já dělám poradce SPD jako energetik, ano. Já dělám poradce co má Robert Schachter, jak se to jmenuje? Přísaha, ty přísahy, jo, já prostě jsem řekl, protože my, když jsme zakládali tu naši platformu Energie není luxusní zboží, jo, to je jedna věc, anebo když jsme zakládali tu Národní radu obnovy, jo, tak jasně, a v té Národní radě obnovy jsme jasně si dali do stanov, že budeme pomáhat každému. Takže já, když mě zavolá Radim Fiala, místopředseda SPD, tak půjdu a řeknu mu a poradím mu. Když mě zavolá Petr Fiala, předseda ODS, tak já půjdu a poradím mu a řeknu mu. Tak je to správné, já se domnívám. Protože já se přiznám, já jsem apolitický, já jsem nikdy v žádný partej nebyl a nechci být žádný partej, jo. Ano. Já jsem to jasně řekl, takže já tím pádem jsem do toho JASANu vstoupit nemohl, protože to je politický hnutí, což je v podstatě podle stejného zákona, jako jsou politické strany. Ano. A já jsem opravdu řekl, že prostě do žádný partaje nestoupím, takže jako nejdříve se na mě třeba možná koukali ošklivě kluci, ale pak jako se znali, že je lepší, když mě tam budou mít jako nezávislýho odborníka, protože samozřejmě zase zajišťuju určitý informační věci a když je potřeba, tak jim prostě udělám, co je potřeba a vždycky to udělám a navíc Váďu Štěpána, já s ním spolupracuju přes 40 let, jo. Takže upřímně řečeno, to jsou zase přátelství a to jsou věci, které se jen tak jako neopouštějí kvůli tomu, že někdo si založí stranu a někdo zase do ní nevstoupí, ne, tak kvůli tomu se neozejde. Ne, to já jsem, to je jasný, že ne. Já o tom mluvím jenom proto, že já bych přál těm odborníkům v tom JASANu, aby byli opravdu úspěšně dostali se do sněmovny, protože tady Vladimír Štěpán tvrdil, že oni cílí na voliče spíš ANO a pětikolky, ale já proč je podporuju, protože oni jasně vidí, že je, kdyby se dostali do sněmovny, takže by mohli spolupracovat právě s SPD, aby tam SPD nebyla osamocená jako Jakešův kůl v plotě, ale aby tam měli někoho, kdo s nima bude spolupracovat. Takže já bych si to moc přál, na rozdíl od mnoha jiných, kteří se tam chtějí dostat kvůli jiným důvodům. Takže já bych jim to moc přál a na druhou stranu jsem byl velice rád, když jsem se dozvěděl, že ty do toho nejdeš, protože když jsme se spolu bavili osobně, tak si říkal, já bych do politiky nikdy nešel. Proto jsem se k tomu teďka vrátil, že si držel slovo a já si toho nesmírně vážím, Jane. Tak to je takový můj špatný zvyk, no. Přímo zozvyk, držet slovo. To se v Čechách moc nenosí. Tak ale teďka, bohužel, teďka teda, se vrátíme já k té... jsem opravdu... Největší obchody jsem udělal na podání ruky v 90. letech. To se dali fakt poctivě vydělat prachy, velmi poctivě. A přitom to fungovalo na podání ruky. Jo. A pak, jak se rozjeli ty privatizace ve velkým a všechno, už to bylo složitý. Já se přiznám, že mě třeba lidi říkají, no, ty jsi si zprivatizoval. Já říkám, já jsem v životě nesprivatizoval ani já nevím lopatu. Na to pak nějakou fabriku nebo něco. Já jsem nikdy nic nesprivatizoval, já jsem vždycky to budoval na zelený houce. Yeah. Jo? Já jsem tehdy vybudoval, to jsme se o tom bavili, že tu devátou distribuční plynárenskou společnost, jo? Prostě, jo, já jsem udělal spoustu věcí takové, nebo energetické regulační úřad na zelený houce, jo? Úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových na zelený houce, všechny tyhle věci jsem prostě budoval na zelený houce, mě to baví, jo? Protože je to něco novýho, jo? Já prostě já mám rád nový věci, je to výzva. Jo, ty zásobníky, jo, největší jsem stavil, to prostě jsou věci, které, a je to téměř neopakovatelný. No bohužel dneska třeba, když se na to podíváš, tak dneska tady, my tady postavíme pár, já nechci říct kilometrů, ne to snad stovek metrů usmolených dálnic, jo, a vlastně, když si to vezmu, tak tehdy se stavili
za takzvaný totality, v té roce 89 se stavěly velký vodní díla. Stavěly se atomové elektrárny, stavěly se velké elektrárny uhelný. Mimochodem, my musíme bojovat, a to samozřejmě Váďa ví, Štěpána, vůbec v tom jasenuje spousta odborníků, Zdeněk Jandejsek je excelentní na to zemědělství. Jo. Tam prostě, jo, tam prostě ty lidi tam jsou velmi kvalitní, jo. Ale to je i v dalších partiích, to není jenom u nich. Jo. Ale prostě je potřeba uhájit naše uhelné elektrárny, protože pokud my se zbavíme, pokud by se měli vypnout uhelné elektrárny, jak jsem říkal, já jsem před chvilkou říkal, že loni se vyrobilo 48,5% elektřiny v uhelných elektrárnách. To znamená, že pokud nějaký šílenec je schopný říct, že je vypneme, tak je buď to šílenec, anebo je to zločinec. Jo, protože my se bez toho neobejdeme. My bychom tady dneska neměli elektriku. No, Ty uhelné elektrárny jsou perfektně odcířený, jo, perfektně odpopílkovaný, jo, takže tam není problém. Zásobu uhlí máme, že ještě dalších 10 generací po nás ji bude mít, pokud se začneme chovat trošku, to my tady vyvážíme uhlí jak dementi, jo. Nebo vyvážíme elektřinu, kterou si vyrobíme z uhlí, zaplatíme za to povolenky, jak blázni, a pak tu elektřinu a cino vyveze někdo. Ano. Vím, to je právě ta, na to jsem se tě chtěl zeptat, proč to vlastně děláme a kdo tohle to dělá? To si dělá ČES nebo ty energobaroni. Energobaroni si to dělají a jsou krytý politikama. Tak, jsou krytý politikama. Bez krytí politiků to prostě nejde. Tak to znamená, že je naprosto jasný, Ivane, proč, když třeba taková SPD tohle to hrozně kritizuje a tvrdí otevřeně, že by tomu udělala přítrž, tak je naprosto jasné, proč s ní nesmí jít a nechce jít ANO do spolupráce. To já neumím posoudit. Víš, politika opravdu není moje silná stránka. To jsem tady přemýšlel na hlas jenom. Vrátím se k tomu, k tomu, co rozumíš, k energetice. Důležitá věc. Ten teďka dělal ČES, nebo někdo, já nevím, zkrátka některé tyhle ty firmy, zastropování cen na příští dva roky od 1. ledna 2023. Muselo se to podepsat snad do konce října nebo listopadu nebo tak nějak. A mají ty ceny za určitou dobu na ty dva roky zastropovaný. Bude se jich do... Oni mají zafixovaný, pozor, ne zastropovaný, mají snad zafixovaný, ne? No nebo zafixovaný, já nevím, jak se to nazývá. To je trošku zastropování, to je jakoby administrativní, právě to udělá vláda, že jo? Když to oni to zafixují, oni ti tu cenu zafixují. Ale zafixují ti v podstatě, to je taky trošku podvod, protože oni ti zafixují jenom silovku, jo? A jenom třeba poplatky, za jejich poplatky ještě nějaký, ale ta regulovaná část, tak to oni řeknou, ale to my nemůžeme, to stanovuje energetický regulační úřad. Jo? A tam je potom trošku problém, jo? Protože tento samozřejmě, když to takhle zvedne, tak ti to vlastně taky úplně rozhodí vlastně tu tvoji kalkulaci, kterou ty jsi udělal na ty příští roky sám pro sebe. Ty jsi čekal, že když máš zafixovanou cenu, takže fakt ji máš zafixovanou. Ano, jo? Tak to myslím. A tam zase je ten regulační úřad, který fakt dovoluje ty prasárny s prominutím. Jak jsem říkal, nejdříve se postavili příční transformátory, aby sem nemohla ta jejich elektřina, která je nám na houby, když mají přebytky, jo, a zrovna my máme tu elektřinu taky, tak aby sem nemohla jít a nemohla nám tady škodit. A teď budeme stavět nové linky k ním, aby jsme tu elektřinu sem pustili, no tak buď to jsme blázni, anebo já nevím. Nebo zločinci. To se nedá slušně říct. Buď blázni, nebo zločinci. Všechno se to svede na komunitní energetiku. To mě nejvíc štve, protože komunitní energetika je velmi dobrá myšlenka a zase to na to svedou a budou štvát lidi mezi sebou, protože oni potom víme, jak to funguje u těch mainstreamových médií, že jo. Oni v podstatě u těch lidí zbudějí, tak jako se snaží zbudit to, že vlastně důchodci jsou příživníci, protože důchodci to celý postavili a vlastně si to celý zaplatili, ty důchody a všechno, jo. Tak oni se budou snažit teďka zbudit dojem u spousty lidí. Ty musíš platit vysokou cenu, protože tvůj soused má fotovoltaiku na střeše. Jo. A
ta komunitní energetika, jak jsem říkal, v celém světě je to udělané tak, že prostě v tom místě se ta energie vyrábí, spotřebovává, ty lidi si mezi sebou to vyřizují a v podstatě to nejsou žádný nároky na distribuci. To je to většinou v té nejnižší napěťové hladině. To pouze ty velký, co si teď stavějí ty velký elektrobarony, energobarony, jo, tak ty velký elektrárny, ty dělají ten s proměnutím bordel, který vlastně nám bude dělat tu neplechu, protože tam potřebuješ zaprvé k tomu, jak jsem říkal, na 2 miliardovou elektrárnu potřebuješ další 2 miliardy, aby si ji připojil a to už budeme platit my v těch poplacích. No ale pozor, to jako není všechno. Tím, že to funguje vlastně jenom osminu času, protože to funguje řádově třeba 1000 hodin a máme 8000 hodin, že ročně, tak když to, myslím, že 8000, ať někdo nechytá za slovo. Takže v podstatě řádově 8 minut času vlastně to funguje a 7-8 min to zařízení vlastně stojí jak mechanečiný. Jo? Ty za 2 miliardy, jo, tam 22, 110, 400, ty transformovny a rozvodny jsou vlastně jako nevyužitý. Jo? V podstatě. Jo? Nebo teďka, a to zase vymyslela třeba Unie teda, že asi si to nikdo zatím neuvědomuje, ale Unie zase si odsouhlasila, že což tuším 60 kilometrů hlavních dálnic musí být elektronabíječky. Jo. Což je strašný průšvih, jako ta elektronabíječka samo o sobě není tak drahá, ale k tomu se musí přitáhnout distribuční vedení. A to je drahý jak blázen. Ano. A to zase budou platit ty nebožáci, rozumíš, člověk, který, já nevím, spotřebuje, já nevím, 3 megawatt hodiny, rozumíš, ročně, tak bude platit tady na nějaký nesmyslný elektronabíječky někde u dálnice, jo, v těch distribučních poplacích. No, to je v podstatě, to je nesmysl a v podstatě je to zločin, jo. A to je právě to, co by úřad měl hlídat energeticky a říct, tohle nám nedávejte do regulace, to my neuznáváme, tohle není náklad pro spotřebitele. Když to tak poslouchám, Ivane, tak bych řekl, že ten regulační úřad by měl být tady na ochranu spotřebitele konečního a on je tomu naopak, on spíš jde na ruku těm elektrobaronům. Přesně tak. Takže by to chtělo buď vyměnit vedení, anebo ho zrušit. No hele, když jsem ho zakládal, tak jsme tam měli asi 30 lidí nebo 40, už jsem myslím říkal. Dneska je tam zhruba 300 lidí, 300 zaměstnanců. Já chci vědět a mě by zajímalo, kolik z nich opravdu dělá tu kontrolu, protože my jsme tam tehdy, respektive to ještě zřídila paní předsedkyně Vytázková, než já jsem tam nastoupil, protože já jsem tam dělal v tom roce 2001, jsem ho zřizoval, že jo, pak mě vyhodili, protože jsem chtěl opravdu regulovat, to se nehodilo, abych reguloval, jo. Jo, tak pak si mě tam paní předsedkyně Vytázková vzala v roce 2016 jako svého prvního místopředsedu a ona tam tehdy už měla zřízený odbor kontroly nákladů regulovaných subjektů. No a v momentě, kdy skončila paní předsedkyně, protože oni tehdy vydali nový zákon, protože jim se právě nelíbilo, říkám jim, ale tím myslím naše zákonodárce, vládu a hlavně ty, kteří s tím zezadu hýbají, jo? To je ta vláda, většinou jsou jenom loutky. Ano. Jo? Tak těm se samozřejmě nelíbilo, že tam byl silný jedinec, to je paní předsedkyně Vytázková, nesmírně silný jedinec, která se nenechala zlomit, jo? A vzala mě si tam za jako oporu, protože věděla, že ji nepodrazím, že ji budu chránit záda, jo? Tak oni vlastně udělají to, že udělají tu radu, což je kolektivní orgán s kolektivní bezodpovědností. Ano. Jo? A takže tím pádem tam je prostě zmešený systém. Jo, to by tam opravdu, tam zase musel přijít silný předseda, který prostě se nebojí a který je ochotný riskovat, dá se říct, vlastní život. Když jde o miliardy, tak riskuješ vlastní život. Jo, že náhodou vypadneš z okna, spadneš z balkónu, že jo, nebo já nevím něco. Jo. Takže opravdu prostě by tam musel být silný jedinec, který by se nebál, bacil by do stola, řekl bych tak, tohleto v žádném případě vám nedáváme. Tohleto ani náhodou do toho regulovaný, že bychom vám to započítávali. To si udělejte vy ze svého zisku, než ho odvedete tam a někde někomu.
Tak, Ivane, máme 20. hodinu, my si teď dáme 4 hodinky přestávku, pustím mi nějakou muziku, zůstaň prosím připojený a vyvážení, musím o té přestávce. A vy už tady koukám, že píšete na pana Ivana Noveského dotazy, tak to můžete pokračovat a po 8:45 můžete i volat přímo do vysílání na telefon 731 720 756. Ivane, ve 8:45 se budu těšit opět na slyšenou, ano? Taky se těším, díky. Tak máme po přestávce a já volám. Ivane, slyšíme se? Ano, jsem tady. Tak. Dobrý večer, jsem tady. Ještě jednou, dobrý večer ti přeju. A protože tady máme dost dotazů, tak nejdeme na otázky, ano? Ano. Tak, vemu to postupně, jak to chodilo. Ježiši, se to... Tady. Dobrý večer, pánové. Asi jsem hloupá, ale musím se zeptat. Když se nedá elektřina skladovat, což je logické, jak fungují teda ty zásobníky z voltaiky v domácím prostředí? Děkuji, snad jsem to napsala srozumitelně, ptá se Sylvie z Ústí. A dodává, čistá energie zítřka si ČES říká už asi rok. Tak samozřejmě, doma nejsou zásobníky, doma jsou malé baterky. Já jsem říkal, existují určitá bateriová úložiště, ale to je zcela marginální, to je zcela zanedbatelné množství elektřiny, které se v nich dá uložit. Jo? Že to nakonec i ta domácí baterka vám většinou ani nestačí pro ten rodinný domek. Jo? Takže to je opravdu jako zcela zanedbatelný. Tak baterka je strašně stará. Nakonec vezměme si, že elektromobily vlastně v podstatě jezdili největší rozkvět elektromobily, měli kolem roku 1895, tuším, kdy byly nejrychlejší, dokonce dosáhli tehdy na elektromobilu, byl dosažen světový rekord 100 km za hodinu, ale zase umřelo to na čem? Umřelo to na tom, že ta baterka měla malou kapacitu a prostě to odjelo kousek a pak prostě s tím byl problém. Takže v momentě, kdy se vymyslel tehdy elektrický starter, paradoxně elektrický starter do spalovacích aut, tak v ten moment ty spalovací auta se svojí neomezenou a rychle obnovitelnou kapacitou prostě vytlačili tu elektromobilitu úplně mimo. A všechny ty problémy, které byly tehdy, tak v podstatě jsou do dneška. Jo, jako jestli nám dneska někdo říká, že se dojede někam, že se dojede až 500 km, někdo říká ještě víc, je to hezký, ale pak stejně prostě to auto zůstane stát a trvá buchví a dohodne se to zase nabije, navíc je to drahý, navíc jsou s tím další problémy a tak. Čili suma sumárum, elektřina se opravdu nedá, kromě těch přečerpávacích elektráren v podstatě se nedá nějakým způsobem rozumně ve větším množství skladovat zatím. Já neříkám, že se nic nevyvine, ale zatím. No a to, že si ČES říká čistá energie, já jsem to jeho heslo slyšel a mě nikdy nenapadlo, že oni to budou takhle personifikovat. Já jsem to pořád bral, jsou to české energetické závody, ale používají jakoby sekundární značku čistá energie zítřka, protože tím chtějí naznačit, že oni jsou moderní. Jo, že jsou jiní. Mě vůbec nenapadlo, že oni se s tím takhle jakoby stotožňují. To mě trošičku jako vzalo u srdce, protože české energetické závody jsou české energetické závody. A ty přežili na rozdíl třeba od ČPP, kde já jsem fungoval, to byl Český plynárenský podnik, nejdříve České plynárenské podnik, pak Český plynárenský podnik, který je vlastně úplně zlikvidován. No, takže proto jsem to řekl a opravdu mě to zarazilo a je mi to líto. Jinak, co se týče těch elektromobilů, máš pravdu, já jsem nedávno četl takovou publikaci a viděl jsem tam i fotografie, jak stály fronty Fordových T, modelu T z roku 1912, tak jak stály frontu před jedinou nabíjecí stanicí a měli vystrčený ty kabely. Takže už tehdy právě to tam byl ten problém. Nebyl snad na elektriku. Fortečko. Byl. Takhle, jestli to bylo Tečko, byl to Fordův auták. To je možný, oni taky to dělali tehdy, no, právě to taky tehdy dělali, ale Tečko ne, určitě Tečko, to byl ten model, který oni vyráběli hromadně, jo, a přece starý Ford na to měl krásné přísloví, on říkal, můžete mít jakou barvu, jakoukoliv barvu, pokud si vyberete černou, ano.
Ano, ale jenom, že jsem viděl ty fotografie, už je tam stály ve frontě ty v roce 1912 ty elektromobily v Americe. To už odcházelo, to už prostě opravdu začali končit. No ano, ano. Oni tam dokonce vymýšleli věci, které třeba dneska dělají taky Japonci u některých typů, nebo Korejci, teď nechci povídat, ale že existují takzvané výměnné baterky, že aby se to dlouho nemuselo nabíjet, jo. Takže prostě se přijede, že ten elektromobil přijede do nějaké té stanice a tam mu vlastně vytáhnou celý ten kontejner baterek a zasunou mu tam nabitý kontejner baterek, jiný. Tak to jsem neslyšel. Ale to... No, to jako, takhle to, i takhle to funguje, prostě pořád jsou to provizorní řešení a pořád to není takový to řešení, navíc jsou to strašně těžké věci, že jo, kde ty baterky, že jo, to je, já nevím, dalších minimálně 400-500 kilo váhy navíc, takže se ničejí silnice, samozřejmě odcházejí pneumatiky, no prostě spousta dalších, řekl bych, ekologických nevýhod, no. Je to tak, protože ty elektromobily jsou o tu baterku hodně těžký, protože jsem někde četl, že mají stejnou zátěž, jako má spalovací motor v 5 lidech, tak ten elektromobil je tak těžký, když tam jede jeden člověk jenom díky té váze té baterky. No. To tak může odpovídat, říkám 400-500 kg na věc. Ano, no. Ano. Výměrně, ono samozřejmě to kus od kusu, někdo má víc, někdo méně, že jo, záleží, jak je ta baterka výkonná, jakou má kapacitu. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pánové, prosím vás, je v dnešní době rozumné přecházet z elektrického vytápění na vytápění plynové pomocí kondenzačního kotle do radiátorů? Zateplení zvenku nejde provést z důvodu památkové ochrany domu. To je jedna otázka. A dále, co je pravdy na tom, že opět odemíráme zemní plyn z Ruska? Děkuji za odpověď, Tomáš Vysočiny. Ano, já jsem to taky četl, že se nám zase už tady obnovil dodávky plynu z Ruska a viděl jsem i fotku nějakého toho té stanice přečerpávací. To je Lanžhotě, to není přečerpávačka, to je předávací stanice Lanžhotě. Lanžhot, ano. To je hraniční stanice mezi Českem a Slovenskem a vlastně tam je předěl, tam vlastně končí ta slovenská část transitu, která se dneska jmenuje Ostream, Eustream, jo? A začíná česká část transitu, která se jmenuje Netforgas. To je ten Netforgas, který teďka koupila Čepská, jo, jako že jim to ministerstvo průmyslu a obchodu, který je vlastně 100% akcionářem společnosti ČEPS, tak jim to vlastně nařídilo, aby to koupili. Tak a no. Teďka je teda první část otázky. A je to pravda, takže já odpovím. Je to pravda, tam totiž ten plyn tak trošku foukal občas oběma směrama, teďka poslední dobou nefoukal vůbec, přes ten Lanžhot, jo, protože zatímco celou tu dobu od toho roku 72 s výjimkou krátké doby v roce 2009, kdy tehdy ty Ukrajinci začali ten zemní plyn krást tak ideálně a odmítali to platit, že jim to Rusové na chvilku zavřeli, tak kromě ty chvíličky v tom roce 2009, od toho roku 72, ten plyn pořád fouká z Ruska přes Ukrajinu, normálně na Slovensko, a ze Slovenska foukal k nám přes ten Lanžhot, i když ten tam tehdy nebyl, protože tehdy tam ta předávačka nebyla potřeba, a přes nás to šlo do západního Německa. Jo? A ze Slovenska to šlo dolů na Rakousko, na White House. Na White House, na Baugarten. White House je právě mezi Čechama a Bavorama. Jo? Takže na Baugarten. Takže vlastně dneska jsem konstatoval, že se znova otevřel. Já nevím, odkud ten plyn je, jestli je to ruský, on to může být z té extrému, kde je teda v podstatě taky ruský plyn, on to může být buchví jaká směska, ale prostě pravda je ta, že ten plyn teďka jde zase tak, jak má jít tím správným směrem z východu na západ, protože to je přirozená cesta toho plynu. Jo? Ano. No a upřímně řečeno, i když ten plyn... Já se obávám. Když ten plyn k nám šel ze západu, to znamená z Německa, a byl to ten plyn, který byl v Německu, se míchal plyn z Norska, míchal se plyn z těch LNG terminálů, Emshafenu, ještě do toho šel nějaký plyn
plyn z holandského ložiska Groningen, jo, kde se ještě těží primárně. Takže tam to šlo, jenomže v podstatě on k nám pořáčel taky plyn z Ruska i z toho západu, protože velká část toho LNG, toho skapalněného zemního plynu, prostě je z Ruska. Jo. A byla z Ruska a je z Ruska. Jo. To znamená, že k nám to chodilo takovým nějakým způsobem smíchaný. Nejsem schopen říct přesně, kolik bylo z Ruska, kolik bylo z Norska, kolik bylo to, ono, ten plyn, jak se v těch trubkách míchá, tak ono tam opravdu se to by musel být přesný rozbor. No, a oni teda, distributoři jsou povinni ten rozbor dělat, takže u distributora příslušného by se to dalo zjistit. Jenomže oni nemají povinnost 106, takže nevím, jak by se to zjišťovalo. A teďka ta první část otázky, jestli je rozumné přecházet z elektriky na ten kondenzační kotel. Takhle, já tomu věřím a já zase si myslím, že tím, že ten plyn celou tu dobu i po dobu toho konfliktu na té Ukrajině fouká, teče přes Ukrajinu tím plynovodem, jo? Jo, protože celou tu dobu toho konfliktu já vím. A Ukrajinci za to dostávají obrovský peníze od Rusu, jo? Za ten tranzit toho plynu, jo? Tak já osobně tomu fandím a já jsem plynař, jo? Takže u mě je to i trošičku jako, jak bych to řekl, trošičku taková citová věc, jo? Ale upřímně řečeno, já bych zase šel do plynového kotle kondenzačního, který jsou velmi efektivní, ale třeba bych zvažoval, já nevím, kde ten domek je, nebo jestli je to byt, to z toho dotazu není tak mi takový jasný. Ne, je to domek památkově chráněný dům, je to. Aha, jo, takže domek, jo. Tak tam asi, tak já když jsem onehdy mluvil s nejmenovanou šéfkou Národního památkového ústavu, tak tam mi říkala, že třeba dneska už existují třeba i fototašky, které se používají, tuším, ve Vatikánu, jo, na památkově chráněných objektech Vatikánu, jasně chráněný, že jo. Tak to jsou prostě tašky, které jsou fotovoltaické a jsou k neodeznání od normálních klasických tašek. Jo, takže se to dá třeba i doplnit, kombinovat. Jo? Ono totiž vůbec vždycky je rozumný mít určitou kombinaci. Jo? Takový mix. Jo? Proto jako když někdo říká, budeme tady mít jenom jádro a k tomu budeme mít obnovitelný zdroj, tak já říkám, to je úplná blbost, protože to prostě takhle nemůže fungovat. Jo? To znamená, vždycky se to bude muset něčím doplňovat. A tady zase třeba já říkám, tak jestli můžete, jestli máte nějaký svůj, teď řeknu, a teď to se nebude si týkat té tazatelky, a bude se týkat jako, jestli máte třeba svůj les, nebo máte možnost někde zhánět dřevo a máte tam možnost si udělat kamna třeba na dřevo, jo, nebo nějaký takový ten krp na to dřevo, tak si to udělejte, budete mít určitou jistotu, když budete mít i to dřevo, tak vždycky budete mít jistotu, že nezmeznete, jo. Jestli, když jste někde na samotě, nebo někde, kde fouká, tak doporučuji úplně malinkou větrnou elektrárničku, který dneska dělají to Američani, dělají to Číňani, dělají to Italové. To jsou úplně malí, to nejsou ty obrovské větule, kterých já se děsím a které já nenávidím, jo, který, když tady chtějí stavět ty obrovské větule, které jsou třikrát vyšší než Petřínská rozhledna, to v žádném případě. Tohle jsou opravdu malý takový věteníky, které jsou já nevím, 1,30 m vysoké a 1,20 m průměru. Dává to kolem 3 kW jeho výkonu. A takže prostě takhle různě zkombinovat. Vždycky je rozumný si udělat takovej prostě v místě, v daném místě nejvýhodnější energetický mix, který vám zaprvé zajistí, abyste si optimalizovali cenu a za další, abyste si získali vy sami svoji energetickou bezpečnost. Protože evidentně Česká republika na vaši energetickou bezpečnost kašle. Jo, to znamená, že vy se nemůžete spojívat na to, že pokud se udělají ty propoje na to Německo a pokud prostě tady přijdou nějaké velké rázy, nebo naopak ty elektřiny bude málo, takže ty elektřiny bude vždycky dost. Zrovna tak nemůžete spojívat na to, že zase se někdo nezblázní a zase nezavře ten tok plynu, který jsem teda teďka jde, co jsem taky zaregistroval, kde jsem prostě z toho východu. Jo? A my si musíme uvědomit jednu věc, o tom se tady vůbec nemluví. Oni totiž ty terminály LNG, oni mají jednu drobnou nevýhodu. Kromě toho, že je to zcela neekologický, jo, a že je to strašně drahý, protože
vlastně vy to musíte, že jo, přivíst pod tubím do terminálu LNG, kde se to skapalní, pak se to naloží na tanker, tím se to převeze přes oceán. Jo, třeba mimochodem cena za jeden den tankeru na tom oceáně, jo, za jeden den nájmu toho tankeru je 7,5 milionů kaček, jo, třeba. To je potřeba vidět takovýhle detaily, jo. Prostě ono se to pak promítá všechno do ty ceny. Ten tanker to převeze přes oceán, tam se to složí třeba v tom Eemshavenu, kde Čes koupil, si zakoupil částečnou kapacitu nebo pronajal, ale nevím, jestli to mají zakoupený, já neviděl jsem smlouvu, či nevím, jestli to mají koupený, pronajatý, spíš asi pronajatý, tak tam se to, zase tam z toho tankeru se to přečerpá a tam se to musí ohřát. To je ten plyn při teplotě minus 162 stupňů. A on se musí ohřát, aby se z něj vlastně stal zase plyn. Protože on tím, že je takové ochlazený, jo, šíleně ochlazený těch minus 162, tak on skapalní a vlastně jeden kubík skapalněného zemního plynu je vlastně 600 kubíků v té plynné fázi. Jo, to je ta výhoda právě té dopravy, že ten tanker prostě je schopen pojmout, jo, prostě obrovský kvanta několik milionů vlastně kubíků plynu, když to vezmu, jo, potom, když se to odpaří. Jenomže problém je v tom, že u těch plovoucích terminálů se ten plyn, tento LNG se ohřívá, aby se z něj stala ta plynná fáze, se ohřívá mořskou vodou. A pokud ta mořská voda nemá, když je opravdu tuhá zima, tak i ta mořská voda někde v Severním moři nebo tam někde v Lamanče, ale někde všude, prostě ona nemusí dosahovat 15 stupňů. A 15 stupňů je taková klíčová teplota, hraniční teplota, že v momentě, kdy je menší teplota než je 15 stupňů, tak ten terminál na to splyňování, vlastně na tu takzvanou regazifikaci, má podstatně snížený výkon, protože nemůže používat tu mořskou vodu, protože by to nefungovalo. Jo? Takže on jede v takzvaném uzavřeném cyklu a tam samozřejmě to zapije, je to náročnější finančně, ale hlavně má to podstatně menší výkon. Takže já se třeba bojím, že jako, když nám někdo vysvětluje, koupili jsme si kapacitu v terminálu LNG, máme zajištěný plyn, jo? Tak to je samozřejmě úplný blábol, protože ten terminál je pouze jedna drobná etapa na cestě toho LNG, vlastně nebo na cestě plynu k zákazníkovi, ale hlavně ty Němci, to nám ukázali v covidu s těma zdravotníma pomůckama, no, prostě když oni budou mít málo plynu, už bude tuhá zima, ty terminály budou dávat málo, jo, výkonově, jo, a navíc se může taky stát, že ten plyn, že nás potom zase třeba Asie přeplatí, jako my jsme v roce 2022 přeplatili Asii, tím tak vyhoupla ta cena plynu, jo? Že ty tankery se otáčely na moři a místo, aby dopravovali do Asie, tak jo, ať už z Kataru, nebo z Ruska, nebo já nevím, ze Spojených států, tak plávali do Evropy. Jo? O tom se tady nemluví, ale to se prostě jako přeplácalo. Tak tam je potom problém, že samozřejmě ty Němci, když toho plynu budou mít málo, tak jako myslíte si někdo, že se s náma rozdělí? Já teda bych o tom velmi, velmi silně pochyboval. No, To všechny to správně, to bylo vidět v tom covidu, protože oni nám zabavili zboží, který nebylo jejich, ale šlo k nám a oni tam mají svůj zákon. Který... Říká se, oni, já bych řekl ukradli, abych to ukradl. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pánové, chtěl bych se zeptat váženého hosta, zda neví, který dodavatel elektrické energie je dnes nejlevnější. Mamce končí smlouva s ČEZem 8.1.24, kdy měla cenu 2,30 za kWh. Teď ji ČES nabízl 5,60 korun za kWh. Jedná se o rodinný domek, nic moc zateplený, ale má tepelné čerpadlo. Je sama, otec již zemřel, nevím, jak toho z toho důchodu bude platit. Děkuji za odpověď, Martin z Morávky. Ono se to mění. Já se přiznám, že teďka jako momentálně nesleduju tyhle ty dodavatelské, protože oni se teďka předhánějí, dělají si docela zajímavé konkurenční nabídky. Takhle doporučuju se opravdu podívat na ty srovnávače, ale v žádném případě bych nehrál úplně na třeba tu nejlacinější cenu, protože tam je potřeba se podívat, který je to dodavatel, aby to neskončilo, jako když najednou Bohemia Energy prostě jednoho krásného mě řekla, já na vás na všechny kašlu. Ano. Oni to regulační úřad dovolil, jo? Oni taky vůbec nemuseli dovolit a mohli na ní vlítnout, jo, hnedka.
Jo? Ale to zase nechali to běžet. Jo? To znamená, že se klidně může stát, že když tam bude nějaký takový dodavatel, tak může taky na den skončit a pak se dostane maminka do strašně tíživé situace. Já bych tam byl určitý kompromis. Asi ne úplně nejlacinějšího a někoho, kdo už je na trhu dost dlouho. Jo? A kdo opravdu teda jako je velký. No, takže to. No a obávám se, že zrovna tepelný čerpadlo má jeden velký problém, že tam v té sazbě toho tepelného čerpadla je, myslím, jeden z největších nárůstů pro domácnost. Tam je, myslím, nějaký nárůst až tuším 130% za tu regulovanou složku. No to je, je taky za svinstva. Ale to spekuluju, to je nějaký návrh, který jsem někde viděl, protože říkám, zítra to vyjde na čisto. Já teda zítra po mně něco chce CNN, abych jim k tomu něco řekl. Jo, ale upřímně řečeno opravdu teďka nevím, jak to dopadne, co z toho udělají, jo, protože oni podle mě jsou pod šíleným tlakem, ta rada, bojí se, jo, navíc říkám, je to kolektivní orgán, či oni podle mě tam napíšou, co prostě, k čemu je někdo přinutí, no. To je taky paradox, že tady před časem byla velká akce, aby si lidi dávali ty tepelné čerpadla, které samozřejmě potřebují elektriku, a teďka to nejvíc zdražej. Jo, takže to jsou takový... To je se vším. Takový... Víš, kolik jsme dali, Vladimír, víš, kolik jsme dali peněz na kolik miliard šlo na podporu plynových kotlů? Já si to pamatuju. A to ty nepamatuješ, když se už taky něco pamatuješ a spousta to nepamatuje. Na začátku 90. prostě najednou byla obrovská móda, že se začaly dotovat přímotopy, že jo? No, to byla tehdy obrovská móda a vrazilo se několik miliard do dotace přímotopů. Já jsem říkal, pro boha, to je šílený nesmysl. Já jsem říkal, udělejte to rozumně. Tehdy nás nikdo neposlouchal, ještě jsem to dělal s neboštíkem Františkem Holcem, to byl viceprezident hospodářský komory, strašně moc let, jo. Velmi seriózní chlap, Franta. Už, bohužel už je na pravdě boží asi 2 roky. Myslím, že před 2 lety jsem byl na pohřbu. Oni prostě řekli ne, prostě tam byl nějaký lobbystický zájem, že to musí být přímo to pěle, myslím, nějaký výrobce, nebo prostě já nevím kdo, nebo jestli to někdo splašuje někde na západě, jako nepoužitelný, jak to tak bývá, že my jsme takový trošku odpadkový koš občas. Takže tehdy byla obrovská móda na přímo topy. No, pak se to zvedlo, takže kdo měl přímo top, tak chudák tepěl jak zvíře, teďka zase se nutí lidi do těch tepelných čerpadel. Teď zase Brusel začal vymýšlet, že vlastně ty tepelné čerpadla by se taky neměly používat, co ano, se v tom používají některé ty plyny, které údajně narušují atmosféru a dělají s tím prostě problém. Jo, ono narušuje atmosféru všechno. Jo. Jediné, co nenarušuje atmosféru, je nějakých třeba 500 tryskáčů, který teďka zase poletějí na nějakou tu mezinárodní ekologickou konferenci. Ano. Protože to jsou tryskáče země, které lítají asi na elektriku nebo já nevím na co, a ty nedělají ten šílený bordel ve vzduchu, co vždycky vidíme a co na nás i někdy padá kolem letiště občas. Někdy a to je padá fakt i nespálený kerosen, jo, když oni tomu dají forzáš a jdou nahoru tvrdě do vzduchu. Mě to povídej, my bydlíme vzdušnou černou asi 4 km od Ruzyně. No, tak to by nemusím nic povídat. Tak ty si to umíš představit. Navíc je to mastný a to opravdu je nebezpečné. To jsou opravdu takový karcinogeny v tom. No. A jinak ty přímotopy pamatuju, protože my jsem byl v novinách samozřejmě, tak jsme o tom psali a měli jsme dokonce od těch výrobců, těch přímotopů, jsme měli zaplacenou reklamu. Takže já jsem s těmi výrobci, co propagovali přímotopy, tak jsem s nima, byli asi 3, co jsem si pamatuju, takže já jsem s nima sedával a dělali jsme dohromady ty materiály právě, takže si to moc dobře pamatuju. A po něco později potom toho přešli zase na plyn. Takže no, přesně tak. Tady jako, koupili... To je totiž ten problém, že tady je to ode zdi ke zdi. Ano. A to je prostě ten problém, že tady nemáme žádnou rozumnou dlouhodobou koncepci a říkám hlavně, tady totiž opravdu chybí ten mix. A ten mix je strašně důležitý, protože opravdu jako člověk si to musí ten mix z hlediska bezpečnosti dodávek, z hlediska ceny dodávek, jo, prostě všechny tyhle ty věci si do toho musí prostě započítat a musí si to takhle rozmyslet. Jo, takhle jako opravdu vždycky to musí být řešení konkrétního případu, protože každý, ať je to jak je to, tak každý máme určitý konkrétní případ, jo. Já jsem byl třeba
teďka unehli u jednoho známého, který byli na Černém mostě, jo, v bytě, a on říká, já to mám tak, já mám kliku, že já mám ten byt, který je tak situovaný, že já i v tom nejparnějším létě prostě tady mám příjemně. Říká, jako, říká kamarád ve stejným baráku má byt, který má orientovaný na jednu stranu a musel si koupit klimošku, aby tam přežil. Jo, takže ono i v jednom baráku paradoxně dva byty a každý má jinou teplnou pohodu. Jo, každý má jiný nároky. Jo. Tenhle ten tam nepotřebuje klimošku, bylo by to pro ně úplně zbytečné a tam ten by bez klimošky nepřežil. Tak máme tady telefonát, tak já ho vemu. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady Michal, zdravím vás tam ve studiu i posluchače. Mně jde už téměř jako spolehlivá věc, že vždycky, když se do něčeho dávají dotace, tak na to lidi budou chyceni vlastně. A bude jim to pak zdaněno, bude jim to prostě zdraženo. To bylo vlastně vždycky zatím poslední případ, jsou ta tepelná čerpadla. A myslím si, že jeden z problémů je, že školství už prostě nedokáže naučit lidi ani základní fyzikální zákony, protože já bych to viděl tak jako jednoduše celkem. Čím víc energetických přeměn je na cestě, tím je ta celková účinnost horší a tím je to větší nesmysl, jak ekonomický, tak ekologický, protože každá ta přeměna má i ekonomickou, i ekologickou stopu. A z toho mi vychází, že vlastně topit elektřinou a skapalněným plynem, to jsou úplně největší kraviny, co může být. Onehdá dokonce jsem četl nějaký výcud ze studie, tuším, že to byl nějaký americký badatel, který spočítal, že skapalněný plyn má horší ekologickou stopu než uhelná elektrárna, protože tam je po cestě tolik přeměn a tak obrovská spotřeba energie, že je to úplně nesmysl. A myslím si, že dokud bude vládnout ideologie, tak je to všechno úplně jedno, protože my musíme jít na fyzikální zákony, na počet přeměn, na energetickou účinnost. A jestliže vyrobíme elektřinu s účinností 40% a navíc se nedostaneme, a to je i se započítáním odpadního tepla, tak kolik procent z toho zbyde na konci v tom topení. Jo? Čili my pracujeme s celkovou účinností někde kolem třeba 20%. A to se vyčítá benzinovým motoru, že mají nějakých 25-30, kde ale ta energie jde přímo do toho auta, jo? Do té hybné síly. A proto si myslím, že vlastně fyzikálně jediný, co dává smysl a nakonec je ekologicky, je to topení zemním plynem, kterýho, pokud vím, v Rusku jsou pro celý svět zásoby asi na 300 let. A těch 300 let bych věnoval něčemu, kdy budu skutečně seriózně bádat nad tím, jak to vylepšit, a ne, že budu zkoušet hned každou kravinu, který nějaký lobbysta prosadí u debilních politiků Evropské unie. A ty komunitně, takhle, jak se tam paní ptala na ty baterie u rodinného domku, tam je to taky šílený. Protože fotovoltaika vyrobí takových maximálně 20% energie z toho, která na ní dopadne. Nabíjení baterek je tak někde 85%, vybíjení baterek taky, pak vám něco sežerou střídače, elektronika, čili vy zase se pohybujete na účinnosti někde kolem 15%. Jo? Kdyby někdo někomu nabízel něco s účinností 15%, tak ten člověk, pokud není šílenec a má nějaký základy fyziky, tak ho s tím pošle někam do háje, jo. Ale lidi se do toho ženou, protože se stát jim poradil, nějaký lobbyst jim řekl. Ale Michale, já bych to prosil vám zkrátil, máme tady hodně otázek. Jo, je to tak. Já bych jenom se zeptal pana Noveského, co si myslí o vodíku, protože já to mám taky za úplnou kravinu, když to vemu fyzikálně. Dobře, díky moc. Já s vámi děkuji za tu absolutně se vším souhlasím. Přesně jak to říkáte, a ten vodík, to je úplně taky úplně nesmysl, protože tady si někdo maluje, že od někať k nám někdo bude foukat vodík, který někdo lacině vyrobí a bude nám ho sem nějakým způsobem foukat a my tady s ním budeme něco dělat. Vodík, to je zase obrovský dotační podvod a je to prostě zase je to prostě černá díra na prachy. Jak je to dotace, tak je to opravdu prasárna. Jo? A upřímně řečeno, co se týká těch dotací, tak možná víte, teďka zase se chystá, teďka od prosince snad nebo od ledna má spouštět česká vláda obrovskou dotaci na elektromobily. Obrovskou dotaci, jo. To jsou prostě neskutečné věci a teď masují lidi, aby do toho šli, protože když do toho nepůjdou, tak to stejně budeme muset nějaký 2 miliardy něco zaplatit, já nevím, prostě takovýhle nějaký bláboli. To je prostě úplný nesmysl a proto já říkám, kdyby ten elektromobil trošku fungoval, kdyby to fungovalo ekonomicky, fyzikálně, jak říkáte zcela správně,
tak se to prosadí na tom trhu. Ale tím, že to absolutně nefunguje, tak oni to takhle násilím dotují a násilím Brusel zakazuje a dělá tady opravdu takovýhle zvěrstva. Já tvrdím, že prostě v tom Bruselu, že jsou natolik schopní ty lidi, kteří tam jsou, že prostě když jim řeknete, že tady existuje Kirchhoffovy zákony, jak oni řeknou, no a ze kdy jsou, tak to novelizujeme, že jo. Prostě pro ně není problém cokoliv novelizovat, že jo. Protože oni si myslí, že prostě celý svět spadne na to a že fyzikální zákony si taky dokážou znovelizovat. To též máme z CO2, když si to vezměme. Oni prostě z toho udělají mantru a je to úplný blábol. CO2 vůbec nesouvisí s žádným oteplováním. To je prostě absolutní podvod. Je to ale perfektní podvod a perfektně zmáknutý. A perfektní kšeft. A perfektní kšeft, ano. Absolutně souhlasím. Tak, já vemu další telefon. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, ano. Ano, můžete hovořit. Marek od Pardubic, zdravím. O vykonstruované kauze solární elektrárny v Manesmance se píše v knize, do které pan Noveský také přispěl, autorka Marie Formáčková, a kniha se jmenuje Zločiny bez zbraní. Justiční mafii se povedlo od dob Kabátového převratu nevídaný kousek předběžným opatřením zakázat prodej těchto knih a stáhnout je z trhu. Pár se jich dá někde na okru. Pane inženýre, předpokládám, že jste tuto knihu četl a divím se, že i o tomto stále spolupracujete s Šlachtou. V této figurce se paní Formáčková v knize také patřičně věnuje. Pro zájemce kniha Zločiny bez zbraní, autorka Marie Formáčková. Díky, naschle. Naschle. No, takže já vám na to odpovím. Ano, přesně, je to tak, jak to. A i paní Vytázková na to napsala nějaký solární barony a taky na to napsala příprava mé vraždy nebo něco takového. Spoustu věcí, prostě bohužel takhle to prostě bylo. Ale já jsem jasně řekl, když za mnou přijde Petr Fiala, byť si ho hluboce nevážím, toho člověka, když za mnou přijde a bude chtít poradit kolem energetiky, já mu poradím. Přišel za mnou Robert Šlachta, já jsem řekl ano, poradím. Přišel za mnou kdokoliv, když přijde kdokoliv jiný, přišel za mnou Jindra Reich, já jsem řekl ano, poradím Jindřichu. Já prostě já opravdu si myslím, že je potřeba šířit ty věci. Já tady nejsem politik a nehodnotím lidi, jako jestli někdo udělal takovou nebo makovou sviňárnu. Já jsem těch sviňáren na sobě zažil dost a prostě vždycky jsem se musel oklepat a jít dál. Jo, takže já jako se za to nestydím a když za mnou ten Robert Čerta přijde, tak já mu zase rád poradím, řeknu mu. Jak s tím on naloží, samozřejmě to už je věc jiná. Tak další dotaz. Dobrý večer, pánové. Dotaz na pana Noveského. Je naše členství v Evropské unii do budoucna perspektivní? Děkuje Michal za odpověď, Michal 62. Já řeknu úplně jedním slovem, není. Všechno, co tady teďka na nás dopadá, tak je dílo Evropské unie. Všechno ne a většina z toho a je to čím dál tím všechno, horší. Všechno zlé. Já jsem se teďka pohádal s jedním svým kamarádem, kterého si velmi vážím a dokazoval jsem mu na příkladech, že jak jsem neměl rád radu vzájemné hospodářské pomoci, takzvaný RVHP, který nás tady dusil a říkal nám, že tady se nesmí vyrábět takový a makový autobus nebo takový a makový auta. Takže jsem prostě to neměl rád, že jsem opravdu jako se těšil, že se toho zbavíme. A já jsem se fakt těšil, že vstoupíme do EHS, tehdy Evropské hospodářské společenství, nebo jo, tehdy společenství, jak se jmenovalo, železa oceň, nebo tak nějak se to původně jmenovalo. Ano, prostě ano, společenství uhlí a oceny. No tak nějak, jo, nevím přesně, já už si nepamatuju to. Já jsem se prostě těšil, až do toho vstoupíme. Kdybych tušil, co se z toho stane za příšernost, která je, já tvrdím, že je to pětkrát horší než celý RVHP, tak bych třeba v životě proto nehlasoval. Já jsem proto hlasoval, protože tehdy prostě nám to líčili, opravdu jedná se o demokratický prostě spolek, kde prostě jenom bude otevřený volný trh. Kdybych tušil, co to bude, co se z toho stane, tak bych v životě bych proto ten hlas nedal. Bohužel jsem ho dal tehdy. Dneska bych teda absolutně hlasoval proti. Absolutně. No vidíš, já už tehdy... To netušili.
Ivane, já už tehdy s Karlem Jankem jsme pořádali před naším vstupem do Evropské unie 2004, tak jsme v roce 2003 pořádali celou řadu besed, co nám Evropská unie dá a co nám vezme, a srovnávali jsme to s RVHP a já jsem tam tehdy tvrdil, že Evropská unie, protože to je kapitalistický v podstatě spodník, bude mnohem horší než RVHP, a varovali jsme přestupem a taky jsem hlasoval proti vstupu. Jenomže to jsme ani tehdy ještě zdaleka netušili, do jakých zrůdností to dojde. Přesně tak. No, to je šílený. To, kdybys někde tu přednášku nebo to srovnání měl, pošli mi to, prosím tě, Vladimíre. Já to měl někde napsaný, já to měl napsaný, Ivane, já se na to podívám, jestli jsem to už nevyhovil za ta leta. To mě fakt zajímá, jo, já se přiznám, tyhle věci mě docela zajímají. A tehdy totiž do toho, tehdy vlastně udělal strašně jednostrannou kampaň Špidla, že jo, který za to slíbili potom toho komisaře, komisaře, že jo, nebo za to dostal, takže on vlastně tehdy udělal jednostrannou kampaň absolutně neobjektivní, jak to všechno bude demokraticky, jak to bude super, že jo, no, taky byl jsem hloupej. Víš, ono, opravdu až člověk mnohdy jako fakt s věkem teprve spoustu věcí zjistí. Já když si vzpomínu na ten 89., když ten můj táta, který ho v tom 68. tvrdě jako vyhodili a tvrdě byl teda postihovaný, že nemohl pracovat a všechno, když mě v tom 89. říkal, Ivánku, s těma klíčema nedělej to. Oni si jenom přelíkají kabáty. A já jsem říkal, tati, teď už je to opravdu. Já to říkal mojí matce přesně to samý. Nemůže už být nic horšího. Já byl vyhozený z práce. Musel jsem jezdit náklaďákem. A to jsem měl štěstí, že mi to máma zařídila, jinak mě nechtěli vzít ani k popelářům. Přesně, a pak by tě zavřeli jako příživu. Právě, ano, přesně tak. To jako takhle to taky fungovalo. Ano, fungovalo, jo. Ano. Vlastně ty dějiny se pořád opakují a ty mladí vůbec nechápou, o čem to je a tohle je to jako to. Takže říkám, já jsem se mockrát tomu tatínkovi, už je tam nahoře strašně moc dlouho, já se přiznám, ale já jsem se mockrát v duchu omluvil a mockrát jsem říkal, tati, ty jsi měl pravdu. Vy starší, paradoxně, my mladší, já jsem byl tehdy výrazně mladý, že jo. Táta umřel v roce 2005, jo, ve věku 80 let. Takže já prostě jsem říkal, ty mladí tohle to nezažili, nemají tu zkušenost, takže oni prostě jim to baští a říkají, ano, tady je demokracie, super demokracie, no nesmíjí se říkat ty dezinformace, takový ty kapalové a tyhle, ty to jsou zločinci, protože oni dělají, říkají věci, se kterýma vláda nesouhlasí, že jo, takže Bůh ví, jak to je a všechno. Jo, ty Noveský, já nevím, ty Štěpánové, to jsou dezinformátoři, že jo, všechno. Takže Prostě je to tak a je to bohužel o zkušenostech, no. Které jsou fakt nepřenositelné a o to víc by se měli, jako já si nechám od těch mladých s něčím poradit, třeba s mobilama, někdy s IT technikou a s dalšíma věcma, oni by si asi měli nechat poradit s těma našima zkušenostma, no. Je to tak, ano. Je to tak, měli by si nechat poradit. Tak já vemu další telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím váženého hosta pana Noveského a jenom nelze jinak než souhlasit s vámi, teď tenhle ten poslední téma, a já se chci zeptat zpátky na tu energetiku, protože tady máme opravdu skvělého energetika top 1, bych řekl, v České republice, a já jako laik bych se pane Noveský chtěl zeptat. Já jako kluk, tak všude visely dráty, po vesnicích byly takový baráčky podlouhlý, to byly nějaký elektrocentrály, něco takového. Ano, něco takového. A dneska to není nikde. Přitom dráty mi furt do baráku ještě nějaký vedou, ale tak se jako lajci zeptat, kudy to ta vlastně chodí. No. Dobře, poslouchej. Dobrou noc. Děkuju moc. Naschledanou. Já vás zdravím. Děkuju za tu poklonu a zase je tady mnohem více odborníků, nejsem sám, zdaleka nejsem sám a spoustu
i z téhle ty oblasti člověk nezná, jo. Ale upřímně řečeno, pořád je to na stejným principu. Prostě jak jsem říkal, někde se to vyrobí přenosovkou, čtyřstovkovým vedením, 400 kV, to prostě dojde do distribuce, v distribuci to jde potom stovkou, 110 a 22 kV, až to jde na tu nejnižší úroveň, jo, kde je to 0,4. Jo, 0,4 kV vlastně ty sítě, které jsou natáhané po těch městech, jo, natáhané tak a všude vždycky je ten rozdíl, ty napěťové hladiny se vždycky řeší v trafostanici. Vždycky se řeší v trafostanici. To, co vy vzpomínáte, to jsou ty hezký zděný trafostanice, ono to spíš vypadalo jako taková malinká, taková jako malá věžička, že jo, většinou to bylo. Jo, z jedné strany na to šly dráty právě 22, z druhé strany na to, z toho šly dráty 0,4, které se pak rozváděly. Dneska totiž ale spousta těch trafaček je schovaná někde i v objektech, že se to udělá, vlastně, že je v rámci toho objektu ta trafačka udělaná, ale hlavně většina těch vedení už dneska se dává do země. Ano, ano, ano. Jo, takže proto to nevidíte. Proto to nevidíte, protože většinou, když se to dělá, tak se to dává do země, stejně jako se dává do země plyn, stejně jako se dává do země voda, jo, takže většinou prostě už se to dneska dává do země, takže proto to není vidět. Ten další dotaz. Dobrý večer. Mně to přijde jako naprostému laikovi všechno tak zbytečně komplikované a nepřehledné, že si kladu otázku, jak to ti komunisti před listopadem vlastně dělali, že šlo všechno relativně lehce a my nikdy ani neslyšeli o podobných problémech. Zaplatili jsme a žili. Myslíte, že je ještě nějaká, byť hypotetická šance, že se vrátíme do normality? Děkuji, Marian K. ze Severní Moravy. Mariane, samozřejmě šance je vždycky. Podívejte se, já říkám, že by nám stačilo, kdyby tady místo této vlády přišla česká vláda, která bude primárně, prioritně a bez výjimky hájit české zájmy. Zájmy českých občanů, českého zemědělství, českého průmyslu. Jo, tahle ta vláda, kdyby tady přišla, tak věřte tomu, že se s tím dá pracovat. Dá se s tím dělat. Víte, tam je jeden rozdíl. Já jsem o tom onehdy diskutoval se spoustou lidí, diskutoval jsem o tom i s nějakýma lidma třeba ze Slušovic, protože já tě to, jak je to, tak na ty si došlápli a přitom Slušovice to opravdu bylo takový trošku hospodářský zázrak. Ano. Samozřejmě bylo jim to umožněno, ale opravdu to bylo to perfektně řízený. Starý pan docent Čuba byl nesmírně schopný chlap, jo. Měl tam perfektního náměstka Petra Blahínku, jo, velmi schopného člověka taky a velmi zdatného. A tam je totiž jeden problém zásadní. Komunisté, jo, za prvé dbají na odbornost. To, po čem se tady volalo v roce 89 ráda odborníků, tak ať to bylo, jak to bylo, komunisté dbají na odbornost. Jo. Já jsem nikdy u komunistů nebyl, já jsem proto taky nikdy nemohl dělat náměstka, já jsem s odřenýma ušima mohl jít na vedoucího odboru a to teda si mě prosadil můj náměstek, protože prostě mě potřeboval, protože jsem pracoval, dělal jsem ty zásobníky a všechno. Jo? Já jsem věděl, že nikdy budu náměstek, ale jako já jsem dělal tu práci, mě to bavilo, byl jsem spokojený a to. Jo? Ale pozor, ty komunisti, kteří byli v těch vedoucích funkcích, tak oni nehráli, oni neměli jako dneska ta vláda, já nevím, nebo ty mají 4 roky a musí si za turbu strašně nakrást, aby zabezpečili sebe a svý potomky. Ty komunisti věděli, že krást se musí jenom s citem a s láskou, tak aby je nikdo u toho nechytil. A jenom málo. Zatímco dříve se ukradnul pytel cementu a byla z toho ostura, dneska se ukradne cementárka, celá cementárna, je to v klidu, že jo? Jo? Takže ty komunisti prostě to hráli na dlouhý trati. Oni přemýšleli v horizontech 10, 15, 20 let prostě. Oni věděli, že to musí fungovat. A ten komunista na nějakým tom postu, ředitele, nějakým náměstka, ministra věděl, že když neudělá s proměnutím průser, jo, nebo když ho nechytějí třeba s tím pytelem cementu nebo s něčím takovým, jo, takže prostě tam bude třeba 10, 15 let i víc. Jo. Když to tyhle ty přemýšlejí teďka, že tak já musím teďka rychle, to no za 5 let, co bude, to mě přece nezajímá, teďka je to důležité, a teď co z toho mám. A to je ten zásadní rozdíl.
Jo, přesně. A bohužel ryba smrdí od hlavy, takže se to pak posunulo do těch nižších stupňů. Vezměte si třeba jednu věc, tehdy fluktuace. Dneska, já když to vidím, tak bych úplně brečel, jako když mluvím, já nechci mít žádný podřízený teďka, já nemám teďka žádný podřízený naštěstí, ale jako ty lidi, kteří dneska řídějí firmy a tak, to říkají, hele, to je šílený. My prostě tam vezmeme člověka a on se neptá, co bude dělat. On říká, no jaký dostanu auto a jaký budu mít benefity a jaký budu mít mobil. No a já musím dostat minimálně 45, protože já mám 15 000 hypotéku, takže já musím mít minimálně 45 čistýho. A oni mu říkají, a ten šéf říká, a jako vás nezajímá, co budete dělat. No dobře, já něco dělat budu, jako to není problém. Jo. Takže ty lidi jsou úplně dneska jinak nastavený, když to my tehdy, opravdu, prostě když se člověk nepřestěhoval, jo, že buď to se oženil, nebo se některá se vdala, že jo, tak se přestěhovala do jiného města, nebo tak, jo, nebo v rámci něčeho, tak vlastně ty lidi dělají v jednom podniku. Jo. Toho je to do dneška třeba trvá v Japonsku. Tam ta fluktuace je úplně minimální. Tam, když ztratí Japonec, když ztratí místo v tom podniku, tak často dokonce spáchá sebevraždu, protože pro ně je to úplně rodina a osobní potupa, prostě absolutní selhání. Když to u nás, tamhle v té firmě a v sousední firmě, která dělá téměř to též, tak mu nabídnou o tisícovku víc a nabídnou mu lepší auto a on prostě normálně zavře dveře, dá šéfovi výpověď a dovede do firmy. Jo. Prostě bez ohledu na to, že je to konkurenční firma, prostě nezájem, protože mu tam dali o něco víc. A to si myslím, že to je problém. No. Je to problém, ale ono to tak v tom Japonsku skutečně je, protože ty Japonci, já jsem o tom taky čet, oni se stotožňují a oni jsou hrdí na tu firmu, kde pracují. A to tady bylo taky kdysi. Ano. A dneska už to teda opravdu přesně, jak to říkáš, není. A je to odosobněné, je to všechno atomizované a to je přesně to, co oni chtěli, aby tím, že ti lidi tam cítili tu odpovědnost, tu sounáležitost s tou firmou, tak drželi pohromadě. A právě to se muselo rozbít. Já jsem potom 89. mohl vyjet ven, do té doby jsem samozřejmě nikam nemohl, že to jsem mohl do východního Německa, tam to bylo bez problému, no, nebo do Bulharska, nebo do Rumunska, do Maďarska, to bylo občas na povolení, občas ne, do Polska taky občas, jo, občas ne. Jo. Tak já jsem v 93. na pozvání japonské vlády, právě jako plynárenský odborník byl tehdy měsíc v tom v Tokiu. Jo. Takže já jsem to tam fakt viděl. Jo. Já jsem opravdu byl překvapený. Já jsem říkal, tam jsem viděl i to, já pochopím, že někdo běží od pásu na záchod. Jo. Od pásu. Já jsem tam byl v Toyotě, třeba automobilka Toyota. A já když jsem viděl, že ten Japonec sice běží na záchod, ale on v zápěti on běžel ze záchodu k tomu pásu. Jo. To, že běží na záchod, to bych pochopil, to může být dost rychlý. Ano. A to, že běžel z toho záchodu k tomu básu, jo? Nebo jsem tam viděl ráno ty rozcvičky, já jsem byl úplně u vytežení, jo? Protože u nás, kdyby s tím někdo přišel už tehdy dokonce na stavbu, tak asi by ho vyhnali, jo? Já bych se neodvážil třeba na té stavbě s tím přijít, jo? Když jsem ty stavby řídil taky. A tam opravdu ráno v Tokiu, v centru Tokia, ty chlapi na té stavbě prostě ráno tam všichni cvičili a cvičili s nasazením a cvičili normálně, jo, prostě takový ty cviky, jako, jo, ty, prostě, aby se rozpohybovali, jo, protože ono je to i z důvodu bezpečnosti, z důvodu zdraví, jo, takže oni normálně cvičili takhle, jo, tam jsem poprvé viděl, jak to funguje, jo, just in time, to znamená, já jsem viděl, jak tam přivezli ička na návěsu, tak jsem čekal, naschvál jsem si tam počkal, jo, co se bude dít, protože jsem říkal, kam oni to dávají, tady nemají žádný skladovací místa, žádný zábor, jo. On tam prostě přijel tohle a to jeřábem šlo přímo do stavby. No to nebyla žádná skládka, že by týčka tam někde složila, pak to, oni prostě to dávají přímo do stavby. Jasně. Jo, ano, takže ano. Prostě ta japonská organizace a oni to prostě umějí a jak říkáš, přesně ta hrdost na tu firmu, to prostě je neuvěřitelný. Je, no, ano. A to u nás chybí. Chybí, bohužel, a bude chybět. Ivane, náš pořad skončil. Já ti moc krát děkuju, že jsi si na nás udělal čas. Já se zase někdy vozvu, neboj se, a zase si popovídáme, až bude něco nového.
Takže máš perfektní posluchače a mají perfektní dotazy, z toho mám radost, jo, a je vidět, že se o to lidi zajímají, jo, ale říkám, opravdu to chce, i když si budou takhle vybírat, fakt, ať se dívají nejenom na cenu, protože dneska všichni hrajou jakoby na cenu, ať se fakt dívají, jestli ta firma, jaký má zázemí, jestli má trošičku jako nějakou historii, a prostě ještě nenaletějí, jo? Ano. To je moje závěrečný a těším se na další, jo, Vladimíre. Děkuji všem posluchačům, jestli to s náma vydrželi. Bylo to pěkný. Díky. Díky moc a měj se moc hezky a dobrou noc. Taky. Dobrou noc, nashledanou, ahoj Vladimíre. Ahoj. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání se skvělým Ivanem Noveským. A zítra tady bude výjimečně Zdeněk Chytra se svým pořadem, protože já budu mít místo Zdeňka v pátek, tady mám to přislíbeno, doufám, že to dopadne, jestli nepočasí, protože Ivan David je ještě dneska ve Štrasburku, tak doufám, že přiletí a že to stihne do toho pátku, abychom v pátek udělali spolu pořad o té Evropské unii a o tom všem kolem. Ode mě je to také vše, já se s vámi loučím a přeji dobrý večer a dobrou noc.